pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, dámy a pánové, teď budu zase hodně potichý, nevím proč, co se tak děje. Vítám vás, máme pátek, 15. listopadu roku 2019, tentokrát studio Kadaň, svobodného vysílače CS a pravidelné páteční hovory u Klábosnice s Vítkem a šéfredaktorem, který aeronetu.cz, panem VK. Takže, pánové, zdravím vás. Ahoj Martine, jsi dost hlasitej, takže je to skvělý, modulace funguje, všechno zdravím všechny při naší tradiční páteční alternativní seanci. Já doufám, že se všichni ocitáte ve skvělé plyšové sametové náladě, nikoli, že půjdete na nějaký Prague Pride, to vůbec nemyslím, ale spíš s poukazem na ten podvod, který se odehrál před 30 lety, takže nevím, my ho ten sametový podvod nebudeme slavit, není totiž absolutně co slavit, ani co možná komentovat. Dnešní pořad bude pojednávat o tématech jako jakýkoliv jiný pátek, pokud VK nebudeš mít samozřejmě nějaký několika minutový komentář k tomuto sametovému podvodu a tímto tě zároveň zdravím, VK. Ahoj a vítej. No ahoj Vítku, i ahoj ty Martine, zdravím vás všechny, samozřejmě naše posluchače a dneska začínáme neobvykle brzo, skoro na čas. Takže to nebudeme zdržovat, rovnou se pustíme do prvního tématu. My jsme se ještě nestihli vlastně dohodnout, co všechno pojedeme. Já bych chtěl na začátku se vyjádřit k jednomu článku na jednom alternativním serveru od jednoho poslance SPD, kde jsme zase byli z něčeho nařčeni a mě už to opravdu přestává bavit a rád bych vyslal několik informací a několik rad dvěma poslancům SPD do Evropského parlamentu, aby si uvědomovali, že nemůžou dělat z lidí tepily a idioty a kreteny, ale musí se chovat jako zástupci alternativy. Musí vědět, pro co hlasují, nesmí se vymlouvat a nesmí se chovat jako zbabělci. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a pustíme se do toho. Určitě, já myslím, že VK, tím bychom mohli začít, přece jenom nepříjemné věci je třeba řešit i hned a abychom potom mohli řešit ne přímo příjemnější věci, ale věci, které máme právě tady na programu v součinnosti tedy s tím, co se dělo v tomto týdnu, co se odehrálo nejen u nás v České republice, ale i ve světě. Máme tady dost cestovatelský pořad tentokrát na čtyři témata. Bolívie, Ukrajina, Rusko a já nevím, co tam ještě je všechno, takže těch témat je docela dost, bude to pestré, přímo multikulturní, budeme cestovat po celém světě, po téměř všech kontinentech, takže abychom se nezdržovali, VK vůbec nevím, o jaký článek se jedná, takže u nás má prostor každý, stejně tak jako poslanci SPD, stejně tak VK, pan VK, stejně tak jako kdokoliv jiný, takže
My jsme svobodný vysílač, to už máme zakotvené v tom našem názvu, že u nás má slovo skutečně každý. Takže VK, povídej, co je to za článek a jaké informace by si chtěl vyslat a poprosím tě opravdu, máme tady asi 5 nebo 6 témat. Ty za to můžeš, protože jsou to tvoje články na Aeronetu, tak tě poprosím, kdybychom to mohli zkrátit a vydat se na ta témata, která tu máme připravené. Tak do toho. Bude to velice krátké. Je to reakce samozřejmě na tu kauzu ohledně jednání 18. respektive hlasování 19. září tohoto roku v Evropském parlamentu, kde se hlasovalo o takzvaném usnesení o paměti evropských národů. No, ohledně vypuknutí druhé světové války. Jsme byli upozorněni vlastně dnes, vlastně už včera, ale především dnes, tedy na ten druhý článek, včera vyšel článek pana generála Hinka Blaška, nebo Blaško, na serveru Nová republika. Dnes tam na samém serveru, vlastně na tom samém, vyšel článek od taktéž europoslance za SPD Ivana Davida, kde opět bez jakýchkoliv v podstatě nějakých jasných tezí znovu zautočil vlastně na náš server, znovu nás jakoby nařknul, že nás financuje George Soros jako Aeronet, anebo že nás financují tajné služby, nevím jaké, pravděpodobně myslel asi české tajné služby a podobné bláboli. Tohle to, tomu já se ani nechci vyjadřovat, protože to jsou samozřejmě nálepky a pomluvy, které používá Česká televize. Já, tedy Česká televize říká něco jiného. Česká televize má jiné nálepky. Tam má nálepky, že nás platí Vladimír Putin na Kreml. Tomio Okamura vymyslel něco jiného. Ten vymyslel, že nás platí George Soros a tajné služby. To znamená, je to stejná dikce, jako Česká televize, také SPD používají vůči našemu serveru naprosto stejnou dikci. O něčem to vypovídá, ale tomu se nechce vyjadřovat. Já bych chtěl jenom oběma poslancům říct, že politika je systém takzvaného koncertového řízení. Koncertové řízení je systém, který je používaný v Izraeli. Je to židovský koncept a já bych rád oba poslance s tímto koncertovým konceptem seznámil. Jakýkoliv poslanec, nebo kterýkoliv poslanec, nebo europoslanec, který hlasuje pro jakýkoliv zákon, si musí daný text, pro který hlasuje, přečíst jako koncertní partitur. Pro koncert, pro orchestr, pro symfonický orchestr. Každá věta dané partitury musí mít soulad, musí znít. Jestliže máte koncert a v tom koncertu máte, nebo řekněme v symfonickém orchestru, máte 30 nástrojů a 29 z nich zní perfektně, souhlasí s vaším názorem, je to v pořádku. Ale když tam jeden z nich hraje faleš, tak je to v tom koncertu slyšet a celý koncert je zničen. Když vám bude hrát falešně první housle, slyšíte to. Druhé housle, slyšíte to. Bubny, slyšíte to. Flétna, slyšíte to, když hrajou falešně. A systém koncertového řízení je o tom, že když hlasujete v Evropském parlamentu pro nějakých, teď mě omluvte, jsem to nepočítal, nějakých 27 bodů, 30 bodů v usnesení a zhruba 3 z nich hrají faleš, tak nemůžete ten koncert označit za mistrovské dílo, nemůžete ho dokonce označit ani za poslouchatelné dílo, musíte si nad ním odplivnout a nesmíte pro něj hlasovat. Protože když dáte důvěru koncertu, to znamená, dáte důvěru nějakým tezím a následně hlasujete pro falešný přednes, tak potom se sami stáváte falešnými, jako zástupci alternativy. A to vám nebude tolerováno. Pokud uděláte chybu, musíte umět si ji přiznat a musíte se umět těm voličům omluvit. Vím přesně, co se stalo. Vy jste si to nepřečetli. Oba dva poslanci SPD, europoslanci, vy jste si to nepřečetli, ty dokumenty. Vy jste je přelítli okem. Zdálo se, že jsou v pořádku. Jako ta partitura. Ale jsou tam 3 nástroje, které
přibližně 3 jednotlivé odstavce nebo body, 3 body, které jsou naprosto nepřijatelné pro alternativu, pro takzvané naše národní vlastenecké ukotvení, zpochybňování toho, kdo byl viníkem vypuknutí druhé světové války, označování Sovětského svazu za spoluviníka rozpoutání války. A pozor, Sovětský svaz je garantem státnosti České republiky po roce 1945. Jalská konference, kde Sovětský svaz vlastně ukotvil hranice Československa, jsou ukotvené jenom díky tomu, že Sovětský svaz je vítězem druhé světové války. Pokud vy jako dva poslanci zvednete ruku pro takovou s odpuštěním sračku, jako jste zvedli, nemáte na svých pozicích vůbec co dělat. Opíráte se o vlastenecké mandáty, opíráte se o důvěru vlastenců a nejste schopni si přečíst notovou partituru. Nejste schopni v rámci vlasteneckého koncertu zjistit, že hrajete faleš. To znamená, já chápu, že v SPD nefungují vnitřní procesy. Je to strana, která je de facto řízenou opozicí, ačkoliv je tam spousta lidí, kteří to myslí dobře, kteří stále věří některým procesům. Ale uvnitř strany chybí ideová, ideologická výchova a ideová, ideologická průprava. Není možné, abyste se zastávali nebo zaštiťovali hlasy alternativy a potom hlasovali pro mizernou notovou politickou partituru. Může se to stát. Každý koncert někdy je takzvaně odfláklý, každý koncert se někdy může stát, že v rámci koncertového řízení se zahraje faleš, ale ten systém toho řízení je nastavený tak, že ten poslanec se musí umět těm svým voličům omluvit a říct, já jsem si to nepřečet, já jsem to tak jenom přelítnul okem, hlasovali jsme proto, byla to chyba, takhle to říct, na rovinu, omluvit se těm voličům a oni vám neutrhnou za to hlavu, naopak, oni ocení vaši férovost, vaši přímost, vaši rovnost. A není možné potom dělat věci a vystoupení, kdy předseda strany, vaší strany, vystoupí v polovině tohoto týdne na jistém nejmenovaném stranickém rádiu, kde místo odpovědi na to, proč dva poslanci za SPD, kteří se opírají o podporu vlasteneckých hlasů, proč hlasovali pro takovou šílenou politickou partituru, když jsou v ní obsaženy tak naprosto nepřijatelné body, i když jsou jenom 3. To znamená, že ta omluva by měla být na místě vůči voličům, tím by to bylo pěkně uzavřené. Já jsem si potom přečetl dnes ten článek na Nové republice od pana Davida a já tam viděl přesně ten systém toho, když někde je vyslána nějaká výtka, nějaké upozornění, že něco bylo špatně a najednou se v reakci začne ozývat, tak se podívejte, jak hlasuje Kateřina Konečná o migraci a utečencích. Tak se podívejte, jak hlasují jiní. Podívejte se, jací jsou to špatní politici, jak hlasují proti národním zájmům. Je to úplně stejné, jako když někdo někoho kritizoval v dobách minulého režimu, politicky, tedy řekněme před rokem 89, a říkal se, že třeba Západ takzvaně kritizoval Východ, to znamená v tom východně západním rozdělení během železné opony. A Američané kritizovali Sovětský svaz, že není tak demokracie, a kritizovali spoustu věcí. A Sověti na to reagovali onou průpovídkou. No a vy zase mlátíte černochy. A přesně tohleto
jsem si dnes přečetl v podstatě od Ivana Davida. Slyšel jsem to i od Tomia Okamury v polovině týdne na nejmenovaném politickém rádiu nebo stranickém rádiu, kde namísto vysvětlení voličům, proč hlasovali pro dokument, který si vůbec nepřečetli, který obsahuje naprosto neuvěřitelné body, tak místo toho ukazují na ostatní politiky, že oni hlasují v jiných kauzách protinárodně a daleko hůře, než hlasuje SPD v jiných kauzách. To znamená, podívejte se, jak hlasují ostatní, podívejte se jiní, jak hlasují, špatně hlasují. A místo toho by vlastně ti politici vysvětlili, proč hlasovali pro něco, co si zřejmě vůbec ani nepřečetli. Já věřím tomu, že si nepřečetli. Kdyby si přečetli a stejně proto hlasovali, to by bylo ještě horší. Takže já opravdu bych tady to neprodlužoval, pouze bych jenom chtěl zdůraznit, že v rámci politického koncertového řízení je naprosto nepřijatelné, aby poslanci strany, která se zaštiťuje, že zastává národní hlasy, vlastenecké hlasy, aby hráli v Evropském parlamentu takzvanou faleš, aby hlasovali svými rukami a svými kartami poslaneckými pro partitury, které jsou naprosto falešné. Protože potom nelze těm voličům nic vysvětlovat. Volič, který má hlavu a který používá na myšlení a ne na to, aby lezl někomu do otvoru v rámci análního alpinismu, tak takový volič čeká odpověď. Proč hlasovali? Co je vedlo k tomu, že hlasovali pro dokument, kde se nacházejí tři body, které jsou naprosto nepřijatelné? A na tu odpověď ještě nebyla, nebo na tu otázku nebyla ještě dána odpověď. Nevíme, co je k tomu vedlo. Možná hlasovali pro těch zbývajících 27 a ty tři zbývající body jim připadaly, že to se takzvaně přehlédne. Já vás upozorňuji, že to se nepřehlédne, protože když si koupíte lístky na koncert a tři nástroje v tom koncertu vám hrají faleš, tak nebudete celému tomu symfonickému sboru tleskat. Budete křičet, budete nadávat a budete chtít vstupné zpátky. I když jsou to z těch 30 nástrojů jenom tři, které hrají faleš. Já doufám, že systém koncertového řízení, takhle totiž je vysvětována politika v Izraeli, koncertové řízení. Doufám, že si z toho jako, řekněme, strana, která nedávno hlasovala pro podporu Izraele, když tedy jste jakožto strana na straně podpory Izraele, tak doufám, že si ze systému koncertového řízení, který se používá v Izraeli, vezmete o naučení pro příští hlasování v Evropském parlamentu. No, tady tím vám tady děkuji za pozornost, no a můžeme se pustit do našich vlastních tématů. Tohle téma jsme tady také měli zařazené, protože o něm pojednává jeden ze článků na Aeronetu. Nicméně už jsme to vyřešili tím párem těch témat, tady máme malinko méně, ale i tak je jich přece jenom dost. A začneme tím prvním tématem, které tady máme připravené. Ruská federace totiž zařadila Člověka v tísni na seznam nežádoucích organizací, a to bok po boku s americkými a dalšími neziskovkami. Na tomto seznamu je také neziskovka, která stojí za nedělním státním převratem v Bolívii, NET, to znamená National Endowment for Democracy. Až budeme projednávat Bolívii, tak samozřejmě se k ní také podrobněji dostaneme. A nebo Serešův fond, který v Bratislavě zafinancoval výstavbu tiskárny pro slovenský největší deník SME. Člověk v tísni se dostal v Rusku do hledáčku v souvislosti s nenávistnou protiruskou kampaní spoluzakladatele neziskovky Jaromíra Štětiny. VK, zajímalo by mě, Člověk v tísni je v Rusku známý dlouho i v rámci ukrajinského procesu je známý dlouho. Proč jim to trvalo tak dlouho, než ji konečně zařadili do tohoto seznamu, protože těch neziskovek na tom ruském seznamu s americkými, řekněme, finančními zdroji a lidmi, osobami, je od roku 2011, tuším, nebo 2012, ten seznam se neustále rozšiřuje.
čím více se snaží proniknout a jak si manipulovat zpravodajské veřejné mínění na určitou stranu, což samozřejmě maskují pod pláštíkem jakési objektivity, nezávislosti a tak dále, stejně tak, jako se to odehrává u nás. Tak proč jim to tak dlouho trvalo? No, je to jednoduché, protože to jsou poslední kroky, protiruské kroky, které probíhají v české politice, v českém politickém mediálním prostoru. Myslím si, že poslední, a je to zcela zjevné, poslední kapkou je kauza okolo sochy maršála Koněva. Okolo této věci se rozpoutaly v Rusku velké debaty a je to v podstatě, hledají se takzvané cesty odvet, to znamená systémy ukázání a poslání vzkazu, že Rusko nebude tolerovat de facto zasahování nebo řekněme znesvěcování jakýchsi těch hlavních symbolů osvobození jednotlivých zemí v Evropě, takže mě to nepřekvapuje, ale co je tam zásadní, to je samozřejmě úloha bývalého europoslance Jaromíra Štětiny za TOP 09, protože ten je známý jako velký rusofob a Rusové si toho samozřejmě všímají a vnímají to. A co není tak úplně všeobecně známé, tak je vlastně zásadní věc, že Jaromír Štětina je jedním ze spoluzakladatelů Člověka v tísni. To znamená, stačilo si dát 1+1 dohromady, no a je to první česká neziskovka, která se dostala na ruský černý seznam do společnosti povětšinou amerických velmi nebezpečných neziskovek a fondů, které rozvracejí jednotlivé státní systémy v vybraných zemích. Právě naposledy minulý týden o víkendu v Bolívii, kde National Endowment for Democracy vlastně de facto zafinancovali, oni financovali velmi dlouho, už poloviny vlastně minulé dekády, každý rok navyšovali peníze pro bolivijskou opozici. Takže tenhle ten vlastně postup mě jenom ukazuje, že konečně si jako všimli, že existuje i něco jako Člověk v tísni. A zajisté jim ani neunikla ta hlavní směrová linka, to znamená napojení na českou televizi, protože jistě víte, že česká televize původně byla jakoby mateřskou linkou Člověka v tísni. Tam to bylo takové to majetkové propojení, že původně to bylo, že byl Člověk v tísni mediálně propojený s českou televizí, potom se to oddělilo, odpojilo, bylo to samostatné. Bylo to tak vlastně úmyslně udělané na počátku 90. let, když Šimon Pánek zakládal vlastně Člověka v tísni společně s Jaromírem Štětinou a s dalšími lidmi. Takže oni si to takhle udělali a zkrátka ve chvíli, kdy v Rusku začne neziskovka místo humanitární činnosti provádět činnost takzvaně lidskoprávní a politickou, tedy politickou agendu, no tak se samozřejmě dostane do hledáčku a dostane se nakonec na takzvaný seznam nežádoucích organizací, protože v Rusku nesmí politické, tedy v Rusku nesmí neziskové organizace provádět politickou, osvětovou a výukovou činnost. S výjimkou tedy, že by měli povolení ruského ministerstva vnitra, ale to samozřejmě naprostá výjimka, to oni nedostanou. Takže to se jim vůbec netýká, protože takovou výjimku můžou dostat jenom místní vnitřní ruské neziskovky, které nemají cizí zahraniční účast. Mimochodem, jo? To je jenom tak na dokreslení. Rusové se umí bránit. Oni musí vlastně mít seznam tady těch nežádoucích organizací, jinak by jim ty neziskovky úplně roznesly na kopitech jejich politický systém. To, co se odehrálo v Bolívii, je naprosto neuvěřitelné, ale nemůže nás to překvapovat. Každopádně v České republice je neochota dělat cokoliv proti neziskovému sektoru, protože je už velmi silně prorostlý do jednotlivých struktur státní moci. Asi úplně takovým tím největším
důkazem, tou největší facku do tváře je, když se podíváte na finanční, řekněme, výjezdy a výpisy vždycky těch ročních výsledovek Člověka v tísni. To je organizace, která každý rok disponuje s rozpočtem 1, nebo za rok 2016, tedy s rozpočtem 1,76 miliardy korun. A z těch veřejně dostupných informací a grafů, to je i v tom článku, se tam na to můžete podívat, je tam i odkaz, tak z těch grafů vidíte, že 500 miliardy přichází z prostoru mimo Evropskou unii, no, odkud, no, ze Spojených států, od neziskovek a nadací a od fondů amerických, od většiny těch fondů, které jsou mimochodem na tom ruském seznamu, jo, to jsou oni. A druhá 500 miliardy přichází od Evropské komise. Přímo od komise. Ne od Evropské unie jako takové, ale přímo od komise. Další 500 miliardy. Potom jsou tam peníze od OSN. 250 miliardy. No a potom jsou tam takové ty drobné od české vlády a tak dále. A dělá to dohromady 1,76. No, můžete říkat 1,8 miliardy korun rok co rok. To znamená, je jasné, že taková neziskovka nemůže ujít pozornosti ruské FSB, když taková neziskovka působí v Rusku s takovými obrovskými rozpočty, které nepocházejí od českých občanů, nepocházejí od české vlády, ale pocházejí ze Spojených států, od těch neziskovek, které jsou v Rusku zakázány. Takže je to, říká se tomu, channeling. Nebo můžeme říkat to české slovo tunelování. To znamená, když nemůžou v Rusku fungovat americké neziskovky jako George Marshall Fund, nebo nemůžou tam Sorosovy fondy fungovat, NET tam nemůže fungovat a další, tak oni tam pošlou koho? No přece prostředníka, ne? Proxy. No a kdo to je? No český Člobrda v tísni. No a tím je to dané. Na to nemusíte být géniové. Však co udělal Člověk v tísni v roce 2001? Američané mají zákaz na Kubě. Tam nesmí fungovat americké neziskovky. Můžou tam fungovat jakékoliv jiné. Španělské tam fungují, portugalské. Ale ne americké. Tam nesmí fungovat. No logicky samozřejmě, protože USAID jako největší neziskovka je cover pro operátory CIA, takže ty tam mají zákaz. Takže co se stalo? Američané tam mají zákaz. Takže oni se obrátili na Člověka v tísni v roce 2000, aby tam dojednali některé kontakty, to znamená, to se takzvaně zařídilo, Člověk v tísni tam už v té době operoval, v té době, jako to tedy nabízel, poskytoval humanitární a lidskoprávní služby. A Američany napadlo co? Pošleme na Kubu Ivana Pilipa, bývalého ministra školství, a Jana Bubeníka, pošleme je tam, aby tam předali nějaké dokumenty místním disidentům. Kubánská rozvědka to vyhmátla, zavřeli je oba dva, no a potom to řešil, několik týdnů se to řešilo, byli tam zavřený, byli tam před soudem a nakonec je propustili, protože tam pro ně přijel tehdy šéf senátu, je tam vysvobodil, nakonec se to dohodlo, no, tehdejší šéf senátu, se nemůžu vzpomenout na jeho jméno, Vítku. No, vzpomeneš si? Teď nevím, nespomenu. Šmarja, nebyl to Štěch, ale já si nepamatuju přesně. Ne, před ním takový známý politik. Ježiš, já mám v okno. No. Taky, nevím, pojďme dál, třeba nám to doklapne. No, protože je to důležitý to jméno, to si rozvinul, já jsem úplně na jeho jméno zapomněl. No, to velký chartista, Ježiš Maria. No. Nevím.
možná se to pokusíme třeba vyhledat, ale ani nevíme, kde máme začít. Takže zkusme vedlejší kolej asi. Petr, ano, už ho vidím, Petr Pitárc. No, jo, konečně. Tenhle, aha. To samozřejmě, to je on. Takže on tam pro mě letěl, tehdy. No, a proč o tom vlastně mluvíme? Protože, chápete, tyto velké neziskovky, které dostávají takovéhle peníze z cizích fondů v rámci opravdu stovek milionů, i od Evropské komise, tak dělají všechno možné, jenom ne humanitární činnost. To jsou takzvané safe housey, vytváří safe housey pro krytí zpravodajských služeb pod pokličkou takzvané humanitární činnosti. Je to ta samá činnost, kterou vlastně zavedla americká federální neziskovka USAID, nebo USAID, tehdy v 80. letech na Blízkém východě, v době války v Libanonu, v Bejrutu fungovaly a CIA tam neměla svoje špiony, oni potřebovali se dostat nějak do vnitřních struktur, tam poslali USAID a vlastně ten měl úspěch, že se dokázal infiltrovat do těch jednotlivých frakcí v Bejrutu. Tam to vlastně bylo vymyšlený, ten model. To znamená, že bude neziskovka, která bude dostávat velké peníze, bude jakoby velká, bude mít nějakou důvěru, ale bude představovat krytí pro zpravodajské operace. No a proto se Člověk tísní dostal v Rusku na seznam. Protože Američané tam mají zákaz, takže tam takzvaně všechnu svoji aktivitu přenesli na Člověka v tísni. Jo, to je velice pravděpodobné. Přenesli na ně. No a tudíž Rusové nejsou blbí, takže chápou, že když je někdo proxy, no tak co jiného s nima dělat. To znamená, že ten příklad vlastně té události z Kuby, tehdy v roce 2001, to bylo v lednu, tak vlastně pěkně ukazuje, jakým způsobem vlastně české orgány a i čeští politici vaší Havlu, no však ten jako prostředník používaný v tolika kauzách a věcech, ale Američany samozřejmě. Ale tohle to vlastně stejný postup, to znamená neziskovka, Člověk v tísni, funguje někde a najednou se tam objevují politici a najednou jsou tam Američané a jejich zájmy a všechno je to jakoby propojené. A někdo se potom říká, jak je možný, že některé neziskovky dostávají jenom tady nějaké drobné, a tady jsou romské neziskovky, dostávají nějaké drobné. Samozřejmě to nejsou drobné pro člověka, který má jedný plat, to jsou velké peníze, ale z pohledu ve srovnání s Člověkem v tísni, který jede rozpočet 1,8 miliardy, ostatní neziskovky, ty stovky těch neziskovky, to jsou mravenci. Ty mají rozpočet třeba, já nevím, 1,3 milionu za rok. Jako 2 miliony, po 3. To je všechno. To znamená, to jsou neziskovky z tohoto pohledu naprosto nevýznamné. A jenom jedna tahle ta je systémová. Systémová neziskovka, která získává z nikdo neví z jakých důvodů, no to samozřejmě víme, ale like si řekne, proč oni dostávají 500 milionů od Evropské komise. To je hlavní výkonný orgán Evropské unie. Proč dostávají 500 milionů ze Spojených států od americké vlády na to, aby nakrmili černoušky někde v Africe a postavili jim školku? No dámy a pánové, snad nejste debilové, ne? Takže nemůžete se divit, a tohle to je důležité, že letos na jaře, to byl únor, Vítku, nebo březen, kdy byl Papiš s Michalem Koudelkou, šéfem BIS v Americe. Vzpomínáš si, to byl únor nebo březen a na státní návštěvě tam byl Trumpa, teď si nemůžu vzpomenout, no, byl to únor nebo březen. A oni, když tam vlastně přijeli, tak Papiš šel do Bílého domu, šel za Trumpem, protože oba dva samozřejmě chasidé, jarmulky, to jelo okamžitě, ale Koudelka jel do Langley, do Virginie. A s šéfkou, byl u šéfky CIA, Jeanne Hapsel, a od ní převzal medaily za collaboration, za spolupráci. Tohleto nedostávají
jako pikulici amerického řízení. To oni nerozdávají. Tohle to dostávají jenom jejich operátoři, agenti. A proto my máme ty informace, které máme v redakci, proč prezident republiky nechce Michalu Koudelkovi dát status a šarži generál. Proč to už čtyřikrát odmítl dát Michalu Koudelkovi generál? Protože se šíří informace, nejenom v okolí Pražského hradu, že Michal Koudelka podepsal spolupráci. Když to řeknu kulant. A z tohoto důvodu prezident nechce mu dát generál šarži. To je samozřejmě informace, která se pohybuje různě. Já pro ní nemám žádné důkazy, my jsme nedostali žádné důkazy, nemáme v redakci nic, žádné, může to být kec, může to být hoax, samozřejmě, to zdůrazňuju, aby to někdo teď jako nebral za pernou minci, že to je pravda. Je to pouze informace, která se pohybuje mezi zpravodajci, pohybuje se. To je tragédie, samozřejmě. To, víte, když šéf nějaké tajné služby někam jede a převezme medaily od CIA, tak to je vážné. Protože to znamená, že jeho práce je natolik důležitá, že si zasluhuje ocenění ústřední zpravodajské služby Spojených států CIA. A tahle služba nedává medaile veřejně. Když pakliže si nechce někoho zavázat veřejně, aby už nemohl vycouvat. Pokud totiž agent pracuje pro CIA, tak není jeho spolupráce nikdy zveřejněna. Pokud dostane ale veřejně medaily, všichni vědí, pracuje pro ně. To znamená, je to jakási pojistka, jakýsi signál vyslaný hands off, hands off, hands off of Prague. Ruce pryč od Prahy, ze strany amerických zpravodajských služeb. Oni samozřejmě mají silnou základnu v Praze. To víme, že mají na ambasádě, tam mají rozvědčiky a tohleto, mají nějakých 70 lidí v České republice. Ale z mnoha ohledů oni se dívají na Prahu jako na centrum nebo nějaké si zázemí uvnitř Evropské unie v rámci budování onoho plánu takzvaného Trojmoří. Oni to chtěli dát do Varšavy, tam to jako nebylo, protože oni se nedívají na Poláky jako na spojence ve smyslu, že by jim úplně důvěřoval. A to z toho důvodu, z historických souvislostí. Poláci neradi ohýbají zájmy. To je o nich známe. Staví se na odpor historicky, ať už jsou ať už tedy jejich obsese proti Rusům, ale zkrátka tohleto Američani nemají rádi. Američani mají rádi ohebné páteře, flexibilní páteře. Proto to udělali v Praze. Proto centrálu dali do Prahy, tak mají vlastně headquarters, mají centrálu v rámci nebo při vlastně zastupitelství mají. A oni potřebují krytí. Takže krytí mají od koho? No, od Koudelky. No. Takhle se to říká mezi zpravodajci, že mají krytí, protože jinak by nemohli vlastně mít operativní základ, no, oni by je rozbili, že kontrarozvědka by to nedovolila, ale Česká republika je specifický prostor. Je možná lecos. Pokud mají své lidi, kteří dostali medaily od Ginny Hepsel v Langley CIA. Proto já chápu, že prezident nechce udát generála šarže. To bezpečnostní riziko, samozřejmě. No ale tady ty věci se nedozvíte ani na české televizi, to je tady, že o tom hovoříme. Musíme se posunout na další téma, aby jsme nezapovídali. Máme 44, takže se pustíme do dalšího tématu. Možná ještě půjdeme
abychom zůstali na evropském kontinentě a příští hodinku budeme věnovat kontinentům jiným, právě jako je třeba zmíněná Bolívie, tak se teď vypravme na Ukrajinu, protože ukrajinský parlament schválil zákon o rozprodeji ukrajinské půdy zahraničním investorům a komukoliv, kdo složí na stůl peníze. Limit byl nastavený na 200 000 hektarů půdy na jednoho kupujícího. Velký zájem má Saúdská Arábie, která koupila největší ukrajinskou agrofirmu. Mezinárodní měnový fond zatlačil Ukrajinu do kouta. Bez prodeje půdy investorům nebude žádná další půjčka Ukrajině. Kolomojský se také odkopal a vyzval k prodeji půdy na Ukrajinu na Ukrajině ruským židům, stejně prý Západ nikdy Ukrajinu nevezme do NATO a Rusové budou mít taky ve Varšavě a Rusové budou mít tanky ve Varšavě a vojáci NATO budou mít ze strachu posrané kalhoty. Ta situace na Ukrajině se takto brzo, jen fakticky několik měsíců po volbách, po předčasných volbách, tuším v červenci byly, značně přiostřuje, jaký proces tam vlastně v Ukrajině probíhá, VK. No, došlo samozřejmě k tomu, k čemu no, de facto došlo už jako v Československu v roce 89, ale na Ukrajině to bude probíhat mnohem brutálněji, protože cílem Ukrajiny je její rozložení a rozbití, de facto privatizace celého území. Tohle to je proces, který oni si nedovolili ještě ve střední Evropě v roce 89, protože půda v zemích střední Evropy měla soukromé vlastníky už vlastně v té době. Jediné, co nebylo soukromé, byla zemědělská družstva, která byla okamžitě zlikvidována, to si pamatujete, hned v roce 90 bylo okamžitě likvidace, okamžitě šla privatizace těchto zbývající půdy. Velkou část získal Andrej Babiš, ale i ostatní, řekněme, některá velká družstva, která se přetransformovala na takzvané farmy, ale Ukrajina je specifická v tom, že tam vlastně veškerá půda byla v majetku státu a zemědělci na ní dodnes, nebo ještě do včerejška, hospodařili v rámci tzv. Pronájmů. Ukrajinská vláda z těch pronájmů měla peníze, to znamená do státního rozpočtu, no a teď se rozhodli, že budou to půdu prodávat do soukromého vlastnictví. Problém s Ukrajinou je ten, že tohle je proces, který povede k rozvratu celé národní infrastruktury, protože to, co se bude provádět s ukrajinskou půdou, to je zločin, nebo to bude zločin na ukrajinském národu. Tam se neplánuje, že někdo bude pěstovat obilí pro hladové Ukrajince, nebo brambory, nebo já nevím, něco jiného, nebo že by tam někdo pěstoval řepku, olej do paliv, už vůbec ne. Saudové, kteří tam koupili velký podíl v největší agrofirmě na Ukrajině, společnost Bria, hledá se úplně něco jiného. To znamená, ukrajinská půda bude nejprve zprivatizována, dostane se do soukromých rukou a následně poté bude přeměněna, samozřejmě ne úplně z minuty na minutu, ale postupně bude využita jako stavební plocha, znamená, bude tam převod na stavební parcely. A proč asi si myslíte, že Saúdská Arábie kupuje podíly ve firmách a v agrofirmách na Ukrajině? No určitě tam chtějí pěstovat nějaké plodiny, ale budou především se dívat na ty pozemky jako na budoucí stavební pozemky. Takže já tedy nevím, jestli tohleto je ta budoucnost Ukrajiny, jakým směrem by se měla jakoby ubírat, ale každopádně ten největší šok tam asi zažil právě prezident Volodymyr Zelenský. Kdo ho dostal k moci? No, Igor Kolomojský. Izraelský občan, žid, dostal ho k moci, zafinancoval mu celou kampaň. Jakmile se dostal Zelenský k moci, jakmile byl jmenovan prezidentem, tak měl velkou návštěvu od Kapadlu Pavič, kteří
ho navštívili přímo v prezidentském paláci, předali mu tóru, jsou ty fotky z toho článku minulýho, někdy před 2 týdny, a uběhlo několik měsíců a co se stalo? Přiběhl Mezinárodní měnový fond, dali Zelenskému nůž na krk, přitlačili ho do kouta a řekli mu tak, a teď prosadíš zákon, kterým bude zprivatizována a prodána do zahraničních rukou veškerá ukrajinská půda. To, co se nepovedlo Porošenkovi prosadit, to, co se nepovedlo Jaceňukovi, to, co se nepovedlo tý krasavici Tymošenkovi, co se Juščenkovi ještě předtím nepovedlo, co se nikomu nepovedlo, tak se nakonec povedlo včera při hlasování v ukrajinském parlamentu Zelenskému a jeho straně, která se jmenuje tím chucpe názvem služebník nebo sluha národa. To znamená, oni si udělali z celé Ukrajiny blázen. Ale co je důležité? Při tom hlasování včera v ukrajinském parlamentu to prohlasovali, ale co se stalo? Poslanci, které vyslal do parlamentu přímo osobně Kolomojský, to znamená, to jsou jeho lidi, hlasovali proti Zelenskému, proti němu. Jejich hlasy nebyly nutné totiž, protože všechno prohlasovali hlasy strany Sluha národa, to je Zelenského, prezidentova strana. Oni, takže jeho hlasy, jeho poslanců Kolomojského už nebyly třeba. A proč teda, když nebyly třeba, jako, proč hlasovali tedy proti? No, dámy a pánové, to je obranný mechanismus před procesy, které budou následovat, až se bude účtovat se spravedlností. Respektive ne s ní, ale spravedlnost, až bude jednou za mnoho let, až se jednou bude účtovat. Kolomojský totiž poskytl americkému listu The New York Times naprosto skandální rozhovor. On se postavil proti vlastnímu kandidátovi, kterého zaplatil, kterého dostal do křesla ukrajinského prezidenta. Kolomojský se postavil proti Zelenskému a řekl, že je proti tomu zákonu o pozemkové reformě, o prodeji pozemku, že je proti, a řekl další věc. Řekl, že by se ukrajinská půda měla prodat raději Rusům, to znamená ruským klasickým židům, že jeho krevní linie, takže jim sobě, jako aby si to tak nějak jako rozdali, ten naprostý šok. A on začal vyprávět Kolomojský americkému novináři, že NATO je úplně k ničemu, že stejně NATO nikdy Ukrajinu do aliance nevezme. To znamená, že Ukrajina nikdy nebude v NATO a že je zbytečné jako prostě spřádat nějaké prázdné řeči, protože nakonec to stejně tak dopadne, že je lepší být za dobře s Ruskem, než spoléhat na nějaká nejistá přátelství se Západem. Protože když na to dojde, tak ruské tanky budou stát u Varšavy, u Krakova, a vojáci na to budou z toho tak posraní, že si budou kupovat pempersky, protože budou mít kalhoty úplně posraný. Takhle natvrdo on tam říká v tom rozhovoru. Úplně v šoku. No, Zelenský je v šoku, ten tomu nerozumí, ten nechápe, co se stalo, proč Kolomojský začal jít včera proti němu. No, dámy a pánové, Kolomojský je žid a on ví, co právě jeho ovečka Zelenský provedl Ukrajině. Národní zrada. Poprava Ukrajiny. Ty pozemky jednoho dne se budou znovu znárodňovat. Tam proběhnou procesy nějakého převratu, ale ti, kteří včera zvedli ruku, mohou jednoho dne na Ukrajině, na Majdanu, viset na šibenici. Kolomojský tohle ví. Proto si udělal velké alibi. Hlasoval, tedy pověřil své poslance, těch pár, který tam má, aby hlasovali proti, a sám pro jistotu dal rozhovor americkému New York Times, kde se od zákona na prodej půdy distancoval, kritizoval Zelenského a de facto vytvořil jedno obrovské chucpe, ale především kalech na Zelenského. Neuvěřitelný podvod. Protože jaký teď bude výsledek?
No, Kolomojský dosáhl svého. Na Ukrajině je schválen zákon na prodej půdy. To znamená, Židé a Židé skoupí veškerou Ukrajinu, veškerou půdu na Ukrajině. Jak sionisté, tak ruští Židé. Teď se vrhnou na Ukrajinu a koupí úplně celou. A díky komu? No, díky Zelenskému. Díky loutce, která za to jednou může vysat. Nikoliv ten panáček, který stál za ním, který mu zaplatil kampaň, který ho dostal do pozice Kolomojský, ne, na něho bude zapomenout. Protože tu psí hlavu od teďka bude mít prezident Zelenský. On bude první na ráně. Na Kolomojského si nikdo nevzpomene. A pokud si někdo na něho vzpomene, on řekne, ne, moji poslanci hlasovali proti tomuto zákonu a já jsem poskytl rozhovor americkému New York Times, kde jsem odsoudil Zelenského a jeho zákon na prodej veškerých pozemků investorů ze zahraničí. To znamená, to je neuvěřitelný kalech. To je podvod, no, nejenom na Zelenského, je to podvod na všechny Ukrajince. No a jak je možné, že došlo k tomuto procesu na Ukrajině? Protože to si musíme ještě rozebrat. To je proces, který čeká i Českou republiku. To bude velice pikantní. Bude to tedy odporné, bude to šílené, ale no, směřuje se k tomu. Zoufalství národa je živnou půdou pro ukotvení židovské sionistické světovlády. Toto rčení si někam můžete zarápat. Systém krizového řízení je, nebo spočívá v tom, že nejprve je vytvořena krize. Krize dovede lidi k zoufalým krokům. Je to stejně jako bankovnictví, jako s půjčkami, jako když nosatí půjčovali na vysoký úrok. To znamená, vytvoříte krize ve společnosti, lidé si půjčují, zadluží se a potom jak úplně zničíte, zlikvidujete, provedete ekonomickou popravu a pošlete je na ulici. No, to už samozřejmě je realizováno v České republice, říká se tomu exekutoři, ale to bylo na jinou diskuzi. Tohleto je mnohem brutálnější, co je na Ukrajině. To je systém, kdy v roce 2013 byla Ukrajina uvedena do stavu rozvratu s tímto plánem. Rozprodeje Ukrajiny. V roce 2013 je to středně dobrý proces. Zhruba na 6 let. Rozvrátili Ukrajinu, provedli státní převrat, vypukla válka na východě Ukrajiny, odcernul se Krym, to znamená chaos. Začala se hroutit ukrajinská ekonomika, začala se hroutit ukrajinská armáda, začala se vyprazdňovat ukrajinská státní pokladna. Stát je v bankrotu. Je krize. Nejsou peníze na výplaty vojáků, nejsou peníze na výplaty policistů, nejsou peníze na výplaty učitelů ve školách, kteří pracují zadarmo. Takže krize. Do země je třeba dostat peníze. No, jak? Na půjčku od Mezinárodního měnového fondu. To jsou sionisté samozřejmě. Ti nedají peníze zadarmo, něco za to chtějí. Co za to chtějí? Ukrajinu. Celou. Kompletně. No a k tomu je třeba přijmout zákony. A vy se potom divíte, že Žid Kolomojský se chechtá při rozhovoru v New York Times, nadává Američanům, jak jsou neschopní, že NATO je neschopné a že je lepší prodat Ukrajinu ruským Židům, protože aspoň Ukrajina bude mít zase přátelství s Ruskem, je to daleko lepší. To znamená, oni udělali dlouhý nos na Severoatlantickou alianci, Židé, samozřejmě mluvíme o Židech, udělali dlouhý nos, udělali si z každého dobrý den, ale co je nejhorší, oni si udělali kalech a dobrý den i se samotného soupenovce, protože Zelenský je Žid, on je čistokrevný Žid, on je jeho matka je nebo byla Židovka, otec taktéž Žid, takže Zelenský je Žid. Je to první, mimochodem první v čisté rodové linii, první čistý
žít jako prezident Ukrajiny. A podívejte se, a on byl zvolen do funkce a už jedou procesy, které byly nevídané a neslýchané ještě i za minulého prezidenta Porošenka. A už jedou procesy jako po másle. S přehledem je schválený zákon, který nikdo nedokázal schválit a už je schválen. Rozprodej, kompletně rozprodej celé ukrajinské. To je rychlost. To je neuvěřitelné. No. A někdo se potom říká, ochraňujte a podporujte Izrael. Poslanci, kteří hlasovali v českém parlamentu pro usnesení a ochranu Izraele, jsou naprosto kreténi. Když se podíváte na Kolomojského a na jeho rozhovor pro New York Times. To je něco neuvěřitelného. A ještě se najdou lidé, kteří je podporují, kteří říkají, podívejte se, je třeba je ochraňovat, oni tam trpí a takhle, takhle, takhle. Proboha! Člověk může, nebo má právo na to se někdy mýlit, ale neměl by být kretén a neměl by být debil. A když už se to stane, měl by se to umět přiznat. To je jako to hlasování v ruském parlamentu, jako hlasování kompletně celé SPD, kompletně pro usnesení na ochranu Izraele v českém parlamentu 3 týdny zpátky. To je úplně to samé. To znamená, jestliže chybí ideová, ideologická průprava, každý, kdo byl na vojně, ví, co je to ideová, ideologická průprava. Politické školení mužstva. No, každý se tomu smál. Kdo dával pozor, tak se dneska dokáže orientovat. No, kdo dával pozor. Chápete? Politické procesy řízení. A potom se divíte, že zrušili vojenskou povinnou službu. Národ zdebilizovaný, skretenizovaný, z chlapců nevyrůstají muži, ale pomalu ženský, systém naprostého rozvratu státu, stát se neumí bránit, z armády je expediční žoldátka armáda, kde se potom vytvářejí nějaké chiméry, prostě nějaký hrdinu, kteří potom někde zahynou, někde šlápnou na nějakou bombu, potom je tryzna s velkou pompou, jsou rakve přivezeny zpátky, všichni naříkají, jak jsou ti dědové v těch sandálech a v těch turbanech zlí, že brání svoji vlastní zemi před okupanty v tom Afghánistánu. Jak si to můžou dovolit ti Afgánci bránit vlastní zemi proti Uber soldiers. Jak si to můžou dovolit bránit vlastní zemi v tom Afghánistánu proti okupantu? Takhle vám to potom tlumočí média. Samozřejmě zase ve vlastnictví o něch pán. Všechno je to o souvislostech. To znamená, já bych potřeboval si seřadit ty politiky takhle do jedné řady a dát jim školení a pořádně je proškolit, jak mají hlasovat, jak se musí chovat vlastním voličů, protože jim chybí ideová, ideologická průprava naprosto jednoznačně. Hlasují, zvedají ruku pro něco, co si nepřečetli, hlasují podporu Izraeli, přitom pus netuší, jaké procesy řízení Izraele provádí pan Kolomojský, přítel Benjamina Netanyahua, má občanství v Izraeli, obrovský barák v Haifě, zaplatil Zelenského, aby vyhrál volby, prosadil privatizaci veškerý půdy na Ukrajině, teď se směje na to, jaký jsou debilové. Proboha. A ještě oni podporují Izrael. No, normálně by se řeklo, že politik, který tohleto nevidí, by měl by někde zavřený, aby neudělal ještě víc škod. Jo, no, jenže problém je někde jinde samozřejmě. Problém je ve voliči, protože volič vůbec netuší, koho volí. Jo, to je ten hlavní problém pro to demokracie, samozřejmě židovský proces řízení. Je to takové to chucpátko, jak já říkám, kdy dáte lidem prostě možnost nějaké volby a oni nějak volí, ale oni vůbec netuší, koho volí. A potom se diví, že
já když chytám nějaké signály a vidím, že něco nehraje, tak potom křičí a říkají, že Aeronet, pana VK, platí Soros, nebo Putin, nebo tady ti. Protože vždycky ty signály, oni z nich koukají vlastně, řekněme to, řízení, ten systém toho řízení pro izraelského jako sláma z gumáku. To je to přísloví. Úplně je to jako vidět. Než byly volby 2017, co si Vítku pamatuješ, tak z SPD vyhodili pana Kopala. To bylo týden před volbama a vyhodili ho kvůli tomu, že pan Roman Máca, no, známý to aktivista z evropských hodnot, vyštrachal prostě jednu věc, že pan Kopal, jakožto národovec, jo, demonstrace dělal tady to, že je členem, že se stal členem SPD a jak je to prý možné a tak dále, tak dále. No a SPD se ho hodně rychle zbavila, protože se báli, že by to vrhlo špatný signál na povolební vyjednávání s Andrejem Babišem. No. Logicky. Ten by nešel do systému, když by tam byl třeba pan Kopal, nebo ještě o další jmének samozřejmě. Ale tohle to není akceptovatelné samozřejmě. Buď jste alternativní strana, nebo jste řízená opozice. Jedno nebo druhé. A samozřejmě, že v rámci takzvaného tenzorového řízení, tenzorického řízení, je vždycky třeba volit systém vlastně toho nejmenšího zla. Takhle bychom to mohli říct, to znamená systém toho nejmenšího zla. Jinže problém je v tom, že pokud bychom mluvili o systému nejmenšího zla, to znamená takzvaný přínos, to znamená, co je pozitivní, co je negativní, tak by najednou ty misky vah se začaly ukazovat někde úplně jinde. To znamená, že kde vám bude něco vyhovovat, kde vám nebude něco vyhovovat, by se najednou ukázalo, že to vůbec není třeba alternativní strana, je to úplně nějaká jiná strana. Protože alternativní strana přece nemůže rušit plán vystupování z EU a nahrazovat ten plán reformou EU. Reformou, která navíc je nereformovatelná, což potvrdilo hlasování o paměti evropského, nebo o paměti evropských národů, ta zmíněná kauza ze září. To znamená, vidíte, že Evropská unie není reformovatelná. Celou dobu jsem o tom hovořil, mluvím o tom neustále. A teprve někdo musí hlavou nabourat do reality, aby si uvědomil, no jo, ono to opravdu fakt tak je, no je opravdu nereformovat. No jo, jenže to je potom systém takového toho jako řízení, kdy vy někoho označíte, takzvaně na něj nakydáte, to znamená, pan VK pořád se do někoho naváží a tady to. No a potom se ukazuje, že to je pravda. Jenže ono je to jedno. Lidem v mnoha případech už nejde o pravdu, ale jde jim o potvrzení jejich přesvědčení. Takzvaná self-confirmation, to znamená samo potvrzení svých stanovisek. Nejde jim už o pravdu. A co říkal Karel Kryl? Politiky nebo politici se nesmí milovat, politici se musí kontrolovat. Proto kontrolujeme politiky. A když při kontrole zjistíme, že v Evropském parlamentu hlasují pro nějaký šílený zákon, musíme o tom informovat voliče, aby to viděli, aby fungovala kontrola, zpětná vazba. No samozřejmě alternativa by neměla být od toho, že se stane pochlebovačem nějaké politické strany. By to bylo, pane předsedo, tady máte pápovku, tady máte kávičku, čajíček. Ne. Takhle se nesmí jedna z politika. Politik musí skládat účty. Říct. Musí přinést papír a říct, tak jsme prosadili toto, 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 toto jsme neprosadili, tohleto. A jak jsme hlasovali? A teď zdůvodňuji, proč jste hlasovali pro podporu k Izraeli? Proč váš poslanec pan Kobza se pokusil, i když neuspěl, ale pokusil se prosadit usnesení,
které odsuzuje výroky a informování o tom, že nelegální migraci do Evropy organizují Židé a židovské organizace. To usnesení neprošlo tehdy v poslanecké sněmovně. Naštěstí. Pan Kobza ten návrh tam dal při hlasování o té podpoře tomu Izraeli, to si pamatuje. No, to byl podraz. To byl útok na alternativu, která upozorňuje na to, že procesy migrace jsou řízeny. Samozřejmě sionistickými procesy řízení. Je to jejich hlavní koncepční nástroj. A on se pokusil vlastně zaútočit tímto způsobem na všechny, kteří o tom informují. To se neodpouští. To máme zaznamenat samozřejmě a to jsou velmi zásadní konotace, které ukazují na další pokus o podraz. To není jednoduché někoho přesvědčovat o tom, kde leží pravda, jestliže usiluje pouze o self-konfirmaci, to znamená o přesvědčení nebo o ujištění se o svých vlastních pravdách. Já jsem také musel mnohokrát změnit názor, já jsem si také myslel o některých politicích, jaké mají přístupy. Myslel jsem si o Donaldu Trumpovi, že jakožto úspěšný biznesman, že si prosadí svou. A ano, mýlil jsem se, protože on vůbec neprosazuje svou, on je úplně kontrolován, ovládán chabadem, samozřejmě. To je něco neuvěřitelné. To jsem nečekal, že to takhle dopadne. Ale taková ta reflexe na procesy musí vycházet nejenom jako od nás z alternativy, to znamená vidět nějaké změny, že probíhají změny. Musíme přehodnocovat některé postoje a názory na základě faktů a vlastně událostí. Ale především bychom měli vyžadovat po politicích, aby dokázali se k vlastním voličům postavit čelem a říct jim, je nám to líto, udělali jsme chybu, hlasovali jsme špatně. Takhle třeba jako říct těm voličům, protože jinak ty lidi přestanou věřit. A ta víra přenáší ty hory, jak se říká, že víra je důležitá. Takže já se jako nesnažím nějak jako poškozovat žádnou stranu ani SPD, jenom se snažím prostě ukazovat na to, že někteří politici SPD zneužívají alternativu a zneužívají hlasy alternativy naprosto neoprávněně a k věcem, ke kterým nemají mandát. K hlasování pro skandální usnesení v Evropském parlamentu, ke skandálním usnesením České poslanecké sněmovny k podpoře Izraele a k dalším skandálním usnesením a k dalším skandálním krokům a návrhům, které třeba projdou nebo neprojdou v poslanecké sněmovně, naštěstí za pět pánků a tak dále. Takže já bych tady to uzavřel, máme 2012, dáme si přestávku, jednu písničku, nějakých 5-6 minut a potom bychom se pustili do další hodiny, co říkáš? Já bych jenom VK ukončil tuto prodlouženou hodinu, řekněme, jedním takovým citátem ohledně reformovatelnosti Evropské unie, respektive nereformovatelnosti Evropské unie, protože europoslanec Hynek Blaško uveřejnil na sociální síti Facebook, abychom si to připomněli, příspěvek konkrétně 5. července 2019 v čase 14 hodin 1 minuta, mám to tu přesně nazdrojované. Vážení přátelé, včera jsme se s panem Davidem vrátili ze Štrasburku. Odvezl jsem si pocit, že Evropská unie je za současného stavu rozložení politických sil nereformovatelná a nedemokratická instituce, mající sice plná ústa demokracie, rovnoprávnosti a tak dále, ale praxe je zcela jiná. On tam potom pokračuje katalánskem a tak dále a různými dalšími příklady. To znamená, že europoslanec Hynek Blaško v podstatě potvrdil, že Evropská unie je nereformovatelná, takže pokud by nám chtěl někdo jaksi vpravit do úst neprávem, že my tvrdíme, že Evropská unie je nereformovatelná, tvrdí to sami poslanci, europoslanci SPD. Takže to jenom na konci této hodiny, abychom se citovali opravdu přímé výroky těchto osob. Takže, Martine, dáme si písničku a po ní budeme pokračovat Sýrií a potom Bolívii. A nebo naopak, to ještě uvidíme. Dobře, dobře, 5 minutek přesně. Tak já se tedy zeptám, zda máme momento. Zeptám se, zda máme na dva naše hosty dneska nachystány teď. Ano, prošťouchneme potrubní spojení. VK, jsi tady? Já jsem tady, já poslouchám. No. Takže půjdeme na další téma.
Záhadná smrt bývalého špiona britské MI6 Jamesa Lemessouriera a šéfa bílých přilep vede k procesům zametání stop a zbavování se svědků, kteří věděli o financování Islámského státu a Al-Kaidi v Sýrii ze zdrojů americké, britské a izraelské vlády a tajných služeb. V kauze okolo smrti Lemessouriera je namočený i Donald Trump, který v říjnu tohoto roku poslal bílým přilbám bezmála 5 milionů dolarů na jejich podivné operace v Sýrii. VK, myslíš, že tohle jasný důkaz zametání stop po operaci Mossadu MI6 a CIA, nebo existují i další jiné nějaké pravděpodobné teorie, které smrt Jamesa Lemessouriera vysvětlují? No tak především ta jeho smrt je natolik zvláštně provedená, že vyvolává velké podezření i z toho důvodu, že turecká tajná služba a policie stále nechce a nechtějí vydat tělo Mezuriera jeho rodině. Jo, stále nechtějí vydat. Probíhá nějaká velmi intenzivní a extenzivní bitva, kde vlastně chtějí něco vyčíst, nějaké informace, nějaké stopy, což samo o sobě už ukazuje, že zřejmě vůbec oni sami ani té oficiální teorii o sebevraždě nevěří. Proč se o tom dá jakoby úspěšně polemizovat? To je především výška, ze které on spadl. Když se podíváte na ty fotografie v tom článku, tak vidíte, že se jedná o výšku nějakých zhruba 9 metrů, je to 9-10 metrů. Římsa vlastně v druhém patře nebo nad oknem druhého patra. A samozřejmě i když je to nějaká výška, tak pádové zrychlení při 10 metrech jenom při velmi nešťastném spadnutí na hlavu, jo, na hlavu, když se by došlo ke zlomení vazu, by došlo ke smrti. Jinak nedojde. To je malá výška na zabití. Z 10 metrů se nezabijete. Zlámete si nohy, jak se, podle toho, jak dopadnete samozřejmě. Člověk s výcvikem, například paragáni z 10 metrů bez problémů se skočí. Jo, bez problémů. Ale samozřejmě, že to musíte mít paragánský výcvik. Tohleto je spíš otázka toho, že on byl agentem MI6, oni mají vojenský výcvik, i výcvik mají paragánský. To znamená, že jestliže byl pod nějakýma drogama, tak nějakýma antidepresantama nebo antidepresivy, tak mohl třeba mít nějaké zpomalené reakce, zpomalené reflexy, každopádně kdyby dopadl, tak by nemohl být okamžitě na místě mrtev, pakliže by nedopadl jako přímo na hlavu, že by měl zlomený vaz. A to je právě ta důležitá věc. Média uvádí, že jako měl pohmožděný obličej, měl zlámané ruce, pohmožděný obličej, tohleto, šrámy jako na tváři, ale nic o zlomené páteři, nic o zlomeném vazu, nic. A tohleto ukazuje na to, že ta teorie o sebevraždě nesedí a že to dochází turecké tajné službě. Naprosto zjevné. Kdyby to byla vlastně sebevražda, to tělo už by bylo předáno rodině. To by netrvalo tak dlouho. Tohle to něčím zavání. Zavání to ještě další věc. Vedle jeho těla na té cestičce, vedle toho domu, byla mrtvola psa. Ne tedy pod ním, že by spadl na toho psa, to ne, ale ležela asi o 2 metry dál. Vedle. Mrtvola psa. A není to pes, jeho pes. To znamená, že by choval psa. Cizí pes, mrtvej, vedle jeho těla. No, tohleto pochází od mafie z Itálie. Symbol, který používala ještě v 80. letech, používala Camorra. A to byl symbol, že když byl někdo zabitej, tak k němu, k jeho mrtvole, dali mrtvolu psa. To byl vyslaný vzkaz, že člověk, který byl odstraněný, byl prašivej pes. To znamená symbol, vzkaz. Ten chlap, který tady leží, který je mrtvej, byl odstraněn mafií a žil jako pes a je prašivej pes.
To je ten symbol toho psa mrtvého položeného ven. Turci, nevím, jestli používají tenhle ten symbol v podsvětí, to nevím. Ale pokud nejsou úplně tupí, tak jim to muselo dojít. Samozřejmě. To jsou ty souvislosti, které mainstreamovým pisálkům jako nedochází a o tom se ani nepíše, protože to nezapadá do nějakého mediálního kontextu, do nějakého narrativu. Každopádně agent MI6, který má vojenský výcvik, spadne z 10 metrů, je trochu zvláštní. Jo? A vedle je nalezen mrtvý pes. To znamená, ty signály, ty symboly jsou vyslány, jsou naprosto zjevné, ale umí je číst jenom lidé, kteří jsou zasvěci, kteří vidí do těchto symbolů. Pro člověka, který do toho nevidí, je to jenom sebevrak a je to jenom nějaký mrtvý pes, který tam zrovna šel kolem a zrovna se rozhodl, že chcípne. Jo. To už snad někomu by měl jako trknout do hlavy. Takže pro mě to není překvapení. A co to je za proces? No, zametání stop zcela jednoznačně. A proč? Z jakého důvodu? No, proces v Sýrii nevyšel. Plán na svržení Asada se odpískal, byl odpískán, akce skončila a je třeba postupně zakrýt stopy, smazat všechny důkazy, je třeba se zbavit lidí, kteří věděli a vědí všechno a mohli by začít. A jedním z nich je právě Pupil Lemezier, jako šéf tady té organizace Bílé přilby, protože ten byl namučený příliš mnoha operací, sfalšovaných operacích v Sýrii, ale i ve skutečných operacích byl namučený v kontaktech s odnoží pobočkou Al-Kaidi, Jabhat al-Nusra. To znamená, že byl namočený příliš v mnoha věcech a věděl, kdo ve skutečnosti kontroluje a vládá tyto organizace, tyto teroristické organizace. Mossad, CIA, MI6. To jsou tři tajné služby, které vyrobily Al-Kaidu, které vyrobily Jabhat al-Nusra a které vyrobily Islámský stát. Tyhle ty tři tajné služby. A proto je Le Mesurier tak důležitý. Já jsem napsal už před časem o něm článek na Aeronetu v souvislosti, kdy ruská GRU, vojenská rozvědka, ve spolupráci s Mossadem a MI6 zajistili volný koridor pro odsun džihadistů, tedy operátorů Mossadu, aby to bylo jasné, z Rusy obklíčených vlastně území okolo Idlíbu a okolo Alepa směrem na jih jižním koridorem do Jordánska. To je ten článek, který tam vlastně najdete, je tam vlastně pod odkazem v tom článku o smrti tady toho šéfa Blíh Přile, tak tam máte v odkazu pod číslem, tam máte přímo odkaz na seznam těch článků o něm a jeden z těch článků vlastně pojednává tady tu operaci, kterou schválil mimochodem Vladimír Putin. To znamená, byla to operace na ochranu izraelských operátorů převlečených za bojovníky Islámského státu. To znamená krytí. Moskva poskytla krytí a bezpečný odsun bojovníkům Islámského státu do Jordánska. Protože nebylo možné postřílet a pozabíjet bojovníky Islámského státu, když to nejsou bojovníci Islámského státu, respektive jsou to bojovníci Islámského státu, ale kromě toho jsou i důstojníky izraelského Mosadu. A tím je to dané. Ruská armáda nemá dovoleno zabíjet izraelské vojáky. Mají přísný příkaz. Nesmí zabít ani jednoho izraelského vojáka. Jsou nedotknutelní Izraelci. Pro ruskou armádu mají ze zhora příkaz. Skrem. A proto probíhají ty procesy, kdy Gentiles, nebo
gojové jsou ti, kteří musí poslouchat. I když jsou to Rusové, musí poslouchat. Nemůžou střílet na vojáky vyvoleného národa. Na důstojníky vyvoleného národa. To není dovoleno. To by bylo přes všechny čáry. Takže oni to mají takhle nastavit. A kontrolují veškeré procesy. To znamená, že my se na to jakoby díváme způsobem, že on byl jenom nějakým šéfem organizace, která falšovala takzvané chemické útoky v Idlíbu, v Alepu, že tam prostě umírali lidé a tak dále. Bylo to všechno sfingované, sfalšované, ale Le Mesurier byl mnohem větší figura, který věděl do organizace, do organizačního členění Jabhat al-Nusra, věděl, jak je organizovaný Islámský stát, dokázal se pohybovat mezi těmito v uvozovkách nebezpečnými teroristickými kruhy a proto byl nebezpečný. A je zřejmě pravda, že trpěl těmi depresemi, bral to antidepresiva, no ale tito lidé, kteří berou antidepresiva, jsou už takzvaně nespolehlivý pro účely zpravodajských služeb. To, že mají slabé nervy, berou prášky, tak chodí k doktorovi. Chodí ke cvokaři a jemu se svěřují. Jemu říkají, odkud mají ty depresy, odkud mají ty úzkostné stavy, odkud, kde se u nich berou ty psychózy, kde se najednou objevila ta trauma. Při těch akcích, při těch operacích, při těch strašných věcech, kterých on byl svědky, které viděl, a začne o nich mluvit před doktorem. A ten doktor není součástí prověření, ten není součástí asetu. To znamená, může začít mluvit. Takže agent, když se začne vypovídávat u psychiatra, u doktora, který není součástí prověření, tak to je průser. A Le Mesurier zřejmě chodil nějakému doktorovi v tom Istanbulu. Oni se to dozvěděli. Centrála MI6 se to dozvěděla a nechali ho odstranit. Udělali z toho sebevraždu. Nikdo se nebude divit a z toho důvodu, že bral antidepresiv. A nikdo se nebude ani podívat nad tím, že spadlo jenom z nějaké malé výšky. Řekne se, bylo to nešťastné, spadlo tak nešťastně, že se zabil z tak malé výšky, spadlo nějak nešťastně. O toho zapomeňte, nezajímejte se. Ale ten pes, který tam ležel, to je signál. To je symbol pro ostatní operátory, kteří byli v akci namočení, v akci Bílé přilby. Protože Le Mesurier nebyl jediný, prosím. Známe a pánové, aby někdo teď si nemyslel, že to byl jenom Le Mesurier, jako jediný operátor MI6, a všichni ostatní tam byli čistí Arabové. To je, on byl pouze vidět. Tam byli kompletně operátoři ostatních služeb. Tohle to je signál k ním. Je to signál, který jim říká, jestli náhodou trpíte depresema a máte nějaké hejble, že byste si šli někde vylít srdíčko k nějakému cvokařovi, tak si radši na to honem rychle zapomeňte. Podívejte se, jak dopadl Le Mesurier, podívejte se na něj a podívejte se, tady máte vzkaz. Chci play pes. No, proto já říkám tu zásadní věc, že i vlastně šéf České BIS tím, že začal rozehrávat takovou velkou partii, znamená takovou velkou hru v rámci CIA, přebírá medaile od Ginny Hepsel v Langley, tak by se neměl divit, až potom jednoho dne Američané budou takzvaně zametat po své činnosti v České republice, budou odcházet velmi narychlo, se jednoho dne změní procesy, tak aby se nedivil, že třeba bude snaha Američanů takzvaně vysílat vzkaz, vysílat signál. Protože oni nemají spojence, oni mají pouze jenom své loutky, které vykonávají určité úkoly a když dojde na zametání stop, tak
jim je úplně jedno, co s těma loutkama se stane. S jednou výjimkou, není jim jedno, když ty loutky začnou plnit ke cvokaři a začnou si vylévat srdíčko o tom, co všechno při Black Op operacích tajných služeb, co všechno viděli a zažili. To je jedna věc, která nebude tolerována. Takže tohle je takový jakoby závěr celé té kauzy. Já si myslím, že jeho konec souvisí právě s odcházením Američanů ze Sýrie, z té pozice a z toho projektu neúspěšného vlastně svrhávání Bašára Asada. A tohle je zametání stop u lidech, kteří jsou nespolehliví, se kterým už takzvaně nebylo možné nadále počítat. Jestliže někdo bere antidepresiva a končí, jak už to bývalý agent, tak zkrátka nedožívá se velkého vysokého důchodu, ale většinou umírá nepřirozenou smrtí. Takže takhle bych to uzavřel a pustili bychom se do dalšího tématu, pokud teda ještě máme nějak. Určitě, ale ještě než se pustíme VK do té Bolívie, tak ty si poukazoval na skutečnost, kdy James Lemessurier byl nebo zemřel právě z toho důvodu, že byl zapojený do vědomostí, do věcí, o kterých věděl, a to, kdo financoval islámský stát, Al-Kaidu a tak dále, že v podstatě se jednal o Američany, Mossad, MI6 a tak dále. K tomu tady mám dost dobrou a řekněme relevantní verifikovanou informaci, a to, že Abu al-Ezi, hlava teroristické organizace v Sýrii, právě té, o které jsi mluvil, Jabhat al-Nusra, tak Abu al-Ezi tedy přiznal, že je zbraněmi zásobovaly Spojené státy a vedle nich i Izrael, Saudská Arábie, Turecko a Katar. On to přiznal v rozhovoru s německým novinářem Jürgenem Torenhäferem v prestižním německém deníku Berliner Zeitung. Podle Abu al-Eziho získala al-Nusra od Spojených států miliony dolarů protitankové rakety TO-2TV, nebo TOV, jak se to čte, a tanky. Ty tanky získaly z Libie za pomoci západu Turecka a Izraele, kdy se ty tanky přes Turecko převážely, a ještě výcvik bojovníků al-Nusry v používání těch raket TO-2TV vedli přímo američtí vojenští experti od Kataru a Saudské Arábie. Al-Nusra získala zase dalších 5 milionů dolarů, Kuwait přispěl sumou 4,5 milionů dolarů, ale za každou vykonanou vojenskou operaci od roku 2011. No a těch vojenských operacích bylo, že bychom to ani nespočítali. Takže v podstatě ty informace unikají z mnoha zdrojů, i z více zdrojů, kdo v podstatě financoval islámský stát, je to potvrzené, a když si člověk skládá ty informace dohromady, i unikají do mainstreamových, probublávají vyloženě do mainstreamových kanálů, takže v podstatě máme tady ty informace, že skutečně kdo financoval Jabhat al-Nusru, kdo financoval islámský stát a tak dále. No, vidíte, a potom se objeví nějaká strana, nějaké strany, které v českém parlamentu hlasují pro usnesení na ochranu Izraele. No, a tím je to dané. A potom máte prezidenty, kteří říkají Izrael se, Izrael tam. A vyvěsí si fotku s Benjaminem Netanyahuem na vrcholu twitterového účtu. Ona mluvčí. No a jak potom na to reagují? Co si o tom myslí? To je to debíli. Je to nevozmožné. No, co je to? A tím je to dané. Takže jako, já vím, že lidé si jako rádi prostě vytvářejí takové jako iluze, představy o politicích, ale to je naprosto nebezpečný postoj. Protože politik se musí kontrolovat, ten se nesmí milovat, a už vůbec nesmíte politikovi důvěřit. No to už vůbec. To je zásadní koncept, to znamená, vy víte, vy máte informace, že Izrael financuje teroristické organizace, financuje skupiny v Sýrii. Všichni to vědí. Všichni vědí, že Izrael provádí anexe cizích území. Anektoval Golany, chystá anektovat část vlastně údolí Jordánu, část západního břehu.
A přesto se najdou prostě státy a jejich parlamenty v poslední době, to nebyl jenom český parlament, to byly další parlamenty, včetně slovenského, které přijaly usnesení odsuzující antisemitismus a odsuzující bojkot izraelských výrobků a usnesení na ochranu Izraele. To je chucpe. To se nedá nazvat než tímto hebrejským nebo jidiš výrazem pro nehoráznou drzost. To se prostě jinak nedá jako nazvat. Jo, nedá. Člověk si potom říká, jako jestli ti lidé jsou normální, jestli jako nejsou úplně blbí. Já věřím, že nejsou, že nemůžou být úplně jako hloupí ti poslanci, ale někteří z nich jsou prostě zaúkolovaní. Druhým je to jedno, protože hlasují, jak hlasují kolegové, to je taky jedna skupina poslanců. Mají to jako job. Jak řekne šéf, tak hlasujeme jenom jedno, prostě učeptuje. A pak je tam skupina ještě jedně poslanců a ti jsou přesvědčení. Jsou úplně přesvědčení. No. A můžou být chazarští a můžou židovský původ a můžou to být takzvaní šábezgojové, nemají vlastně žádný původ, ale pouze jsou pouzleni z nějakého důvodu Izraelem a tak dále a tak dále. Ve všech těchto případech ovšem ti poslanci jsou v rolích vlastně zrádců. Paradoxně. Nebo ne paradoxně, spíš logicky. I když paradoxně z toho důvodu, že neustále okolo sebe šermují tím naprosto neuvěřitelným výrazem a obratem, který mi doslova dovádí k nepříčetnosti, a to je výraz židokřesťanské hodnoty. To je chucpe. Židé, kteří ukřižovali Krista, tak někdo říká židokřesťanské hodnoty. To jako samozřejmě někdo třeba říká, jako, že třeba že i Kristus byl žid, no pozor, jako, on nebyl žid, on byl aramejec. Někdy se říká, že byl žid. A on měl vlastně i tu cedulku, jako Jezus Nazaretus Rex Jude. To znamená Ježíš Nazarecký, král židů, Inry, nahoře, na tom kříži. To, jak je tam vlastně na těch křížích, jak je jako napsán nahoře. Ale ono to nebylo přesné, protože on nebyl žid, on byl aramejec. Aha, to je, no, v té mojí knize to není, jo, tam to není, já jsem na to zapomněl, jo, mimochodem. To bylo tolik starostí, že tam spousta věcí v té knižce není, už jsem na to zapomněl, to možná bude někde, nebo v budoucnu, ale prosím vás, teď mi neříkejte, jako kdy bude nová knižka, to opravdu se nechci zase uvrtat do něčeho, abych něco sliboval, to vůbec. Ale právě on byl aramejec a aramejci pocházejí, nebo jejich původ je od Nefily. A to, proč Ježíš Nazarecký tedy měl ty schopnosti a toto a všechno, tak vychází z té linie. Z aramejců, to znamená původem tedy z té oblasti dnešního Iránu. To znamená, jakoby nebo z bývalé Perzie, ovšem to se nedá teď jako točit na Perzii a říkat o Perzii, že to byla tehdejší Perzie, tady mluvíme v době, nebo o době zhruba před 60 tisíci lety, to znamená o historii, která je zakázána, které se nesmí hovořit ani v dějepisu, ani v historii, ani de facto ani v geologických a geografických souvislostech se nesmí mluvit vlastně o časové linii, která je vzdálenější než 6 tisíc let před naším letopočtem. O tom jsme hovořili pokudem minulý týden. Takže on byl aramejc. A tyhle ty souvislosti vlastně vedou potom jakoby k tomu, že mnoho lidí používá ten výraz jako židokřesťanství, aniž by si uvědomovali, že to je chucpe, to je nehorázná drzost, jako samozřejmě, že máte křesťanství, které vychází z nějakých základů, které jsou, můžeme říkat, a já zase to nechci jako převádět do té pozice, jakoby úplně, že by to byla aramejská teze, nebo spíš jakoby osvobozenecká teze od židovského systému řízení, takhle bych to asi vůbec ani nenazýval,
ale někdo by mohl, ale tam jde spíš o to, že pohled na Ježíše Krista je tedy oddělený od toho židovstva konceptuálně. I když systémově Vatikán je de facto správcem onoho odkazu původu, skutečného původu židovského národa. Je správce. A tohleto je veliký kontradikt, který by byl na dlouhé vlastně rozkládání, na dlouhý rozklad a výklad, a to z toho důvodu, že nelze označit Vatikán přímo jako za centrum židovstva, ale jednoznačně Vatikán je pilířem onoho zvláštního židokřesťanského neuchopitelného propojení, které je naprosto neuchopitelné a dokonce nepochopitelné, ale vychází vlastně z jedných historických souvislostí, to znamená to propojení židů a aramejců je jakoby propleteno, nebo je snaha vykreslovat propletení, a to z toho důvodu, aby něco bylo zakryto. No a to je v té nové knize některé ty věci, které jsou zakryté, původ židovské rasy, jejich stáří, odkud pochází, z koho pochází a tak dále, lidská rasa a další věci. Ale všechno. Ti poslanci, kteří jsou v poslanecké sněmovně a zaštiťují se nějakými, řekněme, židokřesťanskými odkazy a proto podporují Izrael, to je neuvěřitelné. Pokud by někdo chtěl podpořit křesťanství jako takové, tak by podpořil tradiční rodinu. Tam je schované, myslím si, to zásadní hlavní model křesťanství. Muž, žena, potomek, dítě. To je to hlavní, protože to je ten archetyp křesťanské rodiny, ten zásadní. No a pokud by někdo chtěl podpořit židy, tak je nepodpoří výrokem o židokřesťanství, ale podpoří je například nějakým teorickým symbolem. Pokud by chtěl tedy židy, tedy chasické nějak podpořit, tak teorickým symbolem, případně nějakým talmudickým, pokud by se chtěl poklonit sionistu. No, z nějakého důvodu. No, spousta lidí ráda by vlezla do pozadí. Ale ne, politici zkrátka si jakoby vymanili, prostě, že mají nějaké prostě židokřesťanské ukotvení. Bohužel to vidím i u prezidenta republiky. Jeho úplné podlouznění jakými se židovskými hodnotami. No samozřejmě jako on je. No, je na 31. stupni, ale tohle to bych jako ani já jako nějakým způsobem nechtěl dávat do souvislostí s takzvaným židokřesťanstvím, a to z toho důvodu, že jedno křesťanství je tedy to, které má člověk v srdci, a potom je to oficiální vatikánské, které je kalech, to je podvod, a momentálně Vatikán kontroluje antikrist. To znamená, že klanět se papežovi znamená klanět se rohaté dnešní doby. Dnešním okamžiku. No, to je samozřejmě zkorumpování, řekněme, onoho symbolu. To znamená, onoho vzkazuje, je to zkorumpování nějaké té teze. Nikdo se tomu nemůže divit, protože ty informace, které jsou uloženy ve Vatikánu, tak samozřejmě jsou to původní informace, ať už jsou to tedy ty aramejské svitky, ty původní necenzurované, ze kterých potom vyšly jednotlivé verze Bible a tak dále, informace v Armínu zanesené, stejně tak jako kniha Henoch, kniha Ezechiel, v originálních vlastně citacích, které obsahují věci, které jsou nekoherentní s doktrínou, s liturgií, odporují mnoha tezím. Jsou tam zachycené některé technologické informace, které by postavily celou víru úplně vzhůru nohama. Takže pouze jakýsi obraz vykreslován, to znamená jak tedy židovského národa nebo židů, tak i křesťanů,
křesťanských jednotlivých vlastně větví jakoby něčeho propleteného. Přičemž to propletení vzniklo velmi podivným a drastickým způsobem v době, kdy byl Ježíš Kristus ukřižován. To je jediné propletení, které jakoby něco spojuje. A mohli za to Židé, kteří ho prodali. Jo, za 30 stříbrný. No, takže to jsou ty hodnoty. A pokud někdo mluví o hodnotách židokřesťanských, tak mluví o Jidášovi a 30 stříbrný. To je chucpe. Proto já nekomentuji ty obrázky pana Ovčáčka na Twitteru, jak tam je pan prezident Benjim. Kdybych to měl já na Twitteru, tak by mě hampa musela fackovat, no ale tak každý je nějaký, když někdo vlastně má přesvědčení, tak ať ho má, ale každopádně voliči by měli se dívat na tady ty souvislosti jinak, měli by mít informace, měli by vědět, co je možné, co není možné, a měli by vlastně mít schopnost porozumět souvislostem, nelpět na nějakých doktrínách a mít otevřenou mysl. To je, myslím si, to hlavní a zásadní. Takže já bych tady to uzavřel, dám ti slovo, Vítku, a pustíme se do dalšího. Nebo ještě, jestli máme na posledních 8 minut něco. No, zkusíme Bolívy, doufejme, že to tak nepřešvihneme přes tu 21. hodinu VK, ale vojenský převrat v Bolívy zafinancovala americká neziskovka National Endowment for Democracy, o které jsme se bavili v souvislosti s Ukrajinou už v prvním našem vstupu v první hodině, sponzorovaná CIA. Svržený prezident Evo Morales vyhnal ze země americké vojenské základny, před 6 lety chtěl uzavřít americkou ambasádu a s čínskou těžební společností vyjednal kontrakt na těžbu lithia za více jak 2 miliardy dolarů. Rusové staví v Bolívii jaderné výzkumné centrum a měli rovněž zájem o lithium a uran. Evo Morales dostal azyl v Mexiku a vojenská junta povede zemi k ukrajinskému modelu privatizace národních zdrojů do rukou amerických firm, přesně jak jsme řešili v první hodině. Jeremy Corbyn puč odsoudil, čeští politici, jako už tradičně, mlčí, pokud to není právě v součinnosti s tím určitým politickým kontextem nebo narrativem, étosem, který vlastně oni mají. VK, možná bychom mohli do konce hodiny okomentovat tu situaci v Bolívii, co se tam teď právě odehrává. Stabilizuje se tam nějak ta situace nebo ještě více eskaluje? No, Bolívie se propadá do občanské války. Příznivci Evo Morales se nehodlají dovolit chuntě v převzetí moci. Začali stavět barikády, poslední informace vlastně z dneška říkají o tom, že se tam vlastně schyluje ke střetnutí mezi obrovskými počty příznivců Evo Morales a armádu. Někteří vojáci odmítají do toho jít, došlo v polovině týdne k rezignaci jednoho z velících generálů armády, který odmítá vlastně zahájit operace proti příznivců Evo Morales v ulicích. No, Američané tam rozpoutali zkrátka podhoubí brutální občanské válce. Všechno je vlastně uvedené v tom článku, to znamená, jedná se tam o to, že jenom v kostce v principu jde o to, že Američané nechtějí dovolit Rusku a Číně, aby vytvořili si ekonomickou základnu v Bolívii, která je tak bohatá na nerostné zdroje, především na litiu, na cenné kovy a rovněž na uran. Navíc, dále, to je důležitá věc. Ruský Rosatom začal stavět v El Alto, to je druhé největší bolivijské město, velkou laboratoř, velký závod, výzkumné centrum na nukleární výzkum. To znamená, byly v plánu výstavby jaderných elektráren v Bolivii, ale především vlastní jaderný výzkum. A to bylo něco nepředstavitelného pro Američany, že by v Jižní Americe byla země, kde by Číňané měli velkou základnu a dokonce Rusové by tam rozjeli vlastní jaderný program v rukách bolivijské vlády. To bylo něco neuvěřitelného. Proto musel Evo Morales pryč. Proto byl sestřel. A žádná reakce, žádné odsouzení od českých politiků, ani od prezidenta republiky, ani od SPD Tomia Okamury, ani od těchto ani nečekáme, od dalších politiků, samozřejmě o těch se ani nebavíme. Nic, vůbec nic.
tohleto mi jakoby hlava nebere a je to potvrzení toho, že nemáme žádnou alternativní stranu v parlamentu, vůbec žádnou, která by vůbec jenom, co by se zanehet vešlo, jenom zanehet, nechápe souvislosti procesy řízení. Nikdo. Diletanti. Tupí jak nože. Protože tohle je proces amerického imperialismu. Naprosto špičkově vykreslený, úplně ukázkový. A ticho po pěšině všichni jsou jak zařezaný, jazyk za zuby, drží hubu a krok a mašírujou tak, jak americký páníček přikáže. A nebo izraelský. To už jako záleží na situaci. Já jako si říkám, jestli jako si vůbec jako lidé uvědomují, že přesah zahraničních událostí do vnitropolitických procesů je oddělen velice tenkou linií. Ta je velice tenká. To, co se děje za mořem, je jenom krůček k procesům uvnitř České republiky. Jenom malý krůček. Co je dovoleno Američanům v Bolívii, to samé se odehrává v jednotlivých zemích v Evropské unii, včetně České republiky. To znamená, co udělal Andrej Babiš minulý týden? Jaké zlo v uvozovkách udělal? No, vyjádřil se pro vybudování evropské armády jako náhrady Severoatlantické aliance. Přidal se na stranu Emmanuela Macrona, podpořil ho v jeho tezi, že NATO prochází Moskovou mrtvicí, je neakceschopné kvůli situaci v Turecku a v Sýrii, kde Turecko zaútočilo na Sýrii, takže že je neakceschopné a že je potřeba tedy vybudovat evropskou armádu. A Andrej Babiš byl jediný evropský politik, který se připojil a který podpořil Emmanuela Macrona. Tohle to Američané zaregistrovali. A jaká bude demonstrace zítra, tam budou zaznívat různé výroky. K demisi, abdikaci. Bude to využito, samozřejmě, proti Babišu. Oni do toho vrhnou úplně všechno, záleží samozřejmě na počasí. Já myslím, že se nedají očekávat nějaké mohutné věci, mohutné protesty, ale takové to podhoubí vyrůstá nějakou rychlostí. To znamená fašizace mladých lidí, mládeže, kteří nevědí o životě vůbec nic, bude trvat nějakou dobu, nějaký čas. Postupně se začne napalovat a za nějakou dobu můžeme vidět barevné revoluce v České republice, jako vidíme v některých jiných zemích. To znamená radikalizovanou mládež. Už jim nebude stačit jenom mávat prostě nějakými mávátky, ale začnou třeba zapalovat auta, jako ve Francii. To znamená, ten proces bude mít nějaký vývoj. A výsledkem, nebo řekněme, nebo příčinou těchto, řekněme, operací je samozřejmě školství. Ve školství je nastaveno, nebo systém řízení je nastavený tak, že mládeži a dětem, de facto už dětem, ale mládeži je sugerováváno, že de facto mají mít nějaký svůj vlastní názor a že už ve svých nezletilých letech už jsou plně soběstační a plně můžou rozhodovat o chodu státu, aniž by měli jakékoliv zkušenosti, aniž by kdy měli zodpovědnost, aniž by kdy museli se starat o vlastní rodinu, aniž by kdy museli pracovat, aby měli na nájem nebo na splátku hypotéky, aniž by kdy měli zodpovědnost. Nemají zkušenosti s životem, nemají zkušenosti s jednáním s lidmi v pracovním kolektivu. A chtějí řídit davy. Chtějí vnucovat někomu procesy řízení a politické postoje, aniž by k tomu měli takzvanou kádrovou profilaci. To znamená, kádr je ten, který má znalosti a praxi. To je to hlavní, kdo řekne třeba, on je odbor.
Kdo je to odborník? No, odborník může být ten, kdo má znalost. Jo? Odborník může být i ten, kdo má praxi, ale třeba znalosti nemá. Má jedno druhé. Ale kádr je pouze ten, který má znalosti, má vzdělání, ale zároveň už je realizoval v praxi. To je kádr. Proto se říká, že nejsou kádry. To je takové to pěkinovské rčení. No a to je právě kvůli tomu, že sice je vzdělání, ale není praxe. Ty lidi nemají praxi v řízení. A nebo je to obráceně. Oni vyjdou v elitních školách, mají vynikající vzdělání, ale v životě nesáhli na práci. V životě nebyli ve fabrice, v životě nebyli v podniku, v životě nejednali s lidma napřímo a neřešili nějaké problémy. Jinými slovy, nemají praxi. To znamená, kádry nemůžou existovat a nemůžou vyrůstat, protože no, oni nedovolí, aby kádry vyrůstaly. Protože kádry by okamžitě pochopili, kde je problém v národním řízení, v jednotlivých zemí. Pochopili by, že národní stát je tunelován, že národní stát je okrádán, že je řízen cizími živly, které usilují národu o jejich, které usilují národu o jeho budoucnost. O jeho suverenitu, o jeho budoucnost, o jeho potomky, o jeho kulturu, o jeho sociální bezpečnost a obranu. Usilují dnem i noci. A stejně jako bylo to heslo, že uchvátili tě zahyneš, to používal Goebbels, tak toto by se dalo i parafrázovat jako necháš-li se uchlácholit, zahyneš. To znamená, ten nákupní košík vám tu svobodu nevybojuje. Tu národní kotvu nevytáhnete na světlo plným vrchovatým nákupem. To je absurdní. Navíc to zboží v tom košíku není dokonce ani vyrobené v národě. Je dovezené z ciziny. Je to globalizované zboží. To jsou všechno souvislosti. A víte, v té politice právě ty kádry, které takzvaně v uvozovkách si říkají kádři, vstupují do politiky, tak jsou to pouze elitáři. Není to kádr, je to elitář. A někdy se hovoří o elitách, že je třeba, aby byly dosazeny elity. V tom, jako se zapomíná právě ten faktor, že ten elitář, ta elita by měla být zároveň kádrem. Měla by mít zkušenosti, jak tedy z procesu řízení, z praxe, tak by měla být odpovídající vzdělání. Potom taková elita je de facto tím hlavním vůdčím faktorem jednotlivých národů. Jo, tohle to je asi ten hlavní koncept onoho ideového a ideologického řízení, ideové ideologické průpravy. Mohli bychom o tom hovořit velmi dlouho, na to nemáme čas, stejně na nás zase budou křičet, že jsme na někoho plivali a tak dále, a tak dále. My si můžeme pouze stát za tím, že hledáme pravdu, že chceme po politicích, aby stáli za národní kotvou, za národní alternativou, aby nedělali kroky, které dělat nemají, a pak, že je udělají, aby se k ním uměli přiznat a uměli se omluvit svým vlastním voličům. O nic jiného neusilujeme a budeme dále sledovat jednotlivé procesy, jednotlivé peripety politických aktérů. Takže já bych tady to končil, předal bych ti slovo, Vítku, dáme si přestávku takových 7-8 minut, já se musím najíst, to co nestihnul, a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš? Jasně, takže běž se najíst a po tvém nasycení se vrhneme na duševní potravu v podobě aktivních témat a otázek na ně. Milí posluchači, dostanete prostor vy, takže písničky asi dvě, Martine, si dáme a budeme pokračovat dál. Dobře, dobře, jdeme na to. Tak to jdeme vyzkoušet. Vítek by měl být už na skypovém připojení, takže já se hned vrátím a jsme zde, Vítku, jak se slyšíme? Ano, slyšíme se pěkně, uvidíme, jestli VK je tady. No, jsem tady. Jo, teď akorát dozněl jeden telefon, takže jsem nevěděl, zdali ho mohu vzít, no tak zkusíme
aby zavolal ještě jednou. Jinak tady byl dotaz prý, co se děje v Řecku, jestli o tom máme nějaké informace, nebo spíše VK, jestli o tom prý má nějaké informace krimigranti a Řecko, zda to tam nějaké utišeno, či není. Já to tady zkusím ještě dohledat i v SMS. Ano, totiž Řekové berou hromadně krimigranty a potom házejí na celou Evropu, že jsme nesolidární a že nechceme přebírat od nich. Tak no. VK, víš něco víc? Tak když tak máme hovor, tak uvidíme, jestli tak se dostaneme je na Řecko. Jdu zapojit, halo, halo, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Roman. Pardon, já se omlouvám, my špatně slyšíme. Martine, můžeš slumit nějak zvuk na vstupu, protože je to přemodulovaný, je tam distorze zvuková, zkreslení. Jo, ať pán promluví. Nejenom ty, ale i ty telefonáty jsou. Je to něco centrálního, evidentně. Není to pouze telefony, jsi to i ty, ale bylo to i, řekněme, předchozí dvě hodiny, akorát ty, tobě ještě rozumět nějak skrz tu distorzi, ale telefonujícím už ne. Tak zkusíme stlumit nějak zvuk na vstupu třeba, nebo na výstupu tady spíš. Zkuste mluvit, Romane, dobrý den. Dobře, tak tě poslouchám, jak tě teďka slyšíte? Pořád to nejde, já nevím, VK, jak ty seš na tom? Já nerozumím, to je tak přemodulovaný, že je to moc, je to... Není to chyba telefonujícího, není to chyba vás, vaše Romane, ale tady máme technické problémy zřejmě s přehlcením zvuku na výstupu. Tak to zkusíme teď, já fakt nevím, co s tím mám dělat. No, nějak to stlumit, já nevím. Já vás slyším dobře, já vás slyším krásně. No, vy nás ano, ale my spíš do vysílání tady máme problémy technické výstupu. Zkuste, Romane, mluvit třeba pomaleji trochu, možná tomu bude rozumět, aspoň částečně, omlouváme se. Je v pohodě. Já jsem se chtěl zeptat vedoucího kolotoče. Je to, myslím, 2 nebo 3 vysílání zpátky, teďka si nejsou jistý. Mluvil tam něco, že na Zemi se řítí nějaký meteorit, kde se by to mohlo víc rozvinout. Tak já jsem se takhle potom jako díval a nikde jsem nic nenašel. Tak jestli by k tomu něco mohlo říct. To už je pryč. To proletilo okolo, to už je pryč. To už je pryč, jo? No, to už je pryč, dobrá. To už je starý, no, to už je stará zpráva, no, ano, ano. Jo, jo, dobrý. Tak jo, tak to bylo vše, tady to se chtějí slyšet, jo, dobrý. Tak jo, a jak to teda slyšíte? Je to lepší? My tady máme totiž informace od kolegy, že do éteru jsou telefonáty dobré i v rámci výstupu, takže je to zřejmě něco problém k nám do Skypeu v rámci modulace, ale říkám, to není vaše chyba, to je naše chyba čistě. Takže, jasně, jo, dobrý. Něco dobrý. Interního, ale mějte se hezky, Romane, díky za zavolání. Jo, díky, jo, fajn. Tak, zkusíme další telefonáty, pokud se nám někdo dovolá. Možná bychom se mohli mezičase vrátit k tomu Řecku, VK, pokud bys to mohlo rozvinout, co se tam děje. Já jsem to sledoval, ale prosím vás, to je pořád všechno odvádění pozornosti od procesu v České republice, odvádění na sirotky. To je něco neuvěřitelného, jak snadno se prostě odvádí pozornost k naprosto nepodstatným věcem. Všimněte si, že média naprosto mlčí o procesech na Ukrajině. Naprosto. A to bude mít dopad na celou Českou republiku. Chápete? Krize na Ukrajině povede ke kolapsu národní ekonomiky a bude Evropa zaplavená Ukrajinci. Miliony Ukrajinců. Migrační vlna. Ti lemplové odvádějí, samozřejmě, že to dělají schválně. Jo, že schválně udělají kauzu, že jakože budou nějací sirotci, pan Hamáček se v tom prostě angažuje, aby byla odváděná pozornost, aby mediálně se o to psalo. Odvádí se pozornosti od procesu Polívy, které budou mít konotace bezpečnostní na Evropu. Odvádí se pozornost procesu na Ukrajině, kde arabské společnosti chystají privatizovat půdu. Nikdo o tom neinformuje. Chápete? A někdo se zajímá o nějaký sirotky ve chvíli, kdy Izrael sponzoruje Islámský stát a Jamata al-Nusra. A ještě někteří politici vyvolávají podporu Izraeli. A už dokonce já to čtu i prostě v těch komentářích. Já to sleduju, to je něco neuvěřitelného. A jako a nechci se tomu ani vůbec jako vyjadřovat, jako bych očekával některých autorů, jako jo, kteří píšou jinak skvělé články, jejich slepá podpora Izraeli a něco neuvěřitelného. Dobře, dobře.
nebudu to komentovat. Takže tak to, jo. Asi. Máme další hovor, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pánové. Pane VK, já mám dotaz k té vaší knížce nový. Byl to pro mě šok, když jsem zjistila, že spousta kapitol je na internetu, na webech SUNE.cz, Matrix 2001.cz. Absolutně tomu nerozumím, jak je to možný. Kapitola od kapitoly tam visí to samý. No, já děkuju za dotaz, ale prosím vás, já mám zdroje, já zdrojuju od amerických zdrojů, to znamená americká alternativa, je tam německá alternativa, a na Matrixu na 2001, pokud tam má někde zdrojování, já nevím, jestli mám tam zdrojování, ale já na Matrix 2001 nechodím, takže nevím. Toho je na SUNE.cz. No, dobře, já vím, dobře. Ale já nechodím na Matrix 2001, jo? Já nevím, já neznám... Ne, ale SUNE.cz je tam... Pana, tam je toho nejvíc. Jo, SUNE.cz, tam je toho nejvíc. Je tam článek, tři paragrafy, přesně ty tři paragrafy jsou tři kapitoly ve vaší knížce. Absolutně tomu nerozumím, protože já vím, že na Matrix 2001 vlastně tam jsou vlastně články, které čerpají vlastně z amerických vlastně zdrojů, jak teda od Alexe Jonese, tak vlastně od jeho hostu, a vím, že teda jsou tam některé kapitoly, které jsou i od Paula Craiga Robertse, další vlastně kapitoly. Takže určitě, jako samozřejmě, že zdrojově každá kniha, která musí tedy mít nějaký tedy obsah, tak je samozřejmě nějak zdrojován. Jako jo, to je samozřejmě. Já teď jako nevím, jako, jestli já mám jako něco společného jako z Matrix 2001, teď já jako nevím, jako... Ne Matrix, SUNE.cz. A i ten pán chodí na svobodný vysílač a je to úplně stejný, což mě dost překvapilo, nechápu proč. A jinak bych se teda zeptala, necháme toho, já se ještě zeptám, Nefilim, vy jste říkal, že o nich víte, kdyby se dneska vrátili, ne za 100 let, kdyby se dneska vrátili na Zemi, co by to znamenalo pro Ž a Ž a co by to znamenalo pro nás? Děkuju, nashledanou. Děkujeme, večer. Já děkuji za dotaz. No, co by to znamenalo pro nás? Pro nás ani ne, ale znamenalo by to velké problémy samozřejmě pro Židy. A především pro sionisty. To je naprosto jasné, to je zjevné, protože oni vlastně o všechno, co vlastně usilují, tak jsou v podstatě procesy, kdy oni chtějí řídit všechny procesy řízení. To znamená celou planetu. A vzhledem k tomu, odkud vlastně oni pocházejí, znamená z čeho vycházejí, tak znamená, že jejich role takzvaných správců, znamená takzvaných progos, by byla zabetonována natrvalo. A oni s tím nesouhlasí. Oni chtějí být výlučnými správci této planety. Jo, takže takhle je třeba se na to dívat. Z tohoto pohledu oni tedy usilují o urychlování procesu. Z tohoto pohledu. No, takže to by byl vlastně důsledek pro tedy zejména tedy pro sionisty, protože Židé s tím problém nemají. Židé usilují o Jeruzalém jakožto hlavní město světa, to znamená takzvaný Babylon, to znamená o to oni usilují, ale co se týče sionistů, tak jejich pohled je úplně někde jiný, proto oni vlastně mají ten koncept likvidace Izraele, proto oni vlastně usilují o to, že má dojít k takzvanému talmudickému naplnění jednotlivých tezí. To je, myslím si, ten hlavní zásadní cíl sionistů. Takže tak je třeba se na to dívat. Takže tak to. Dobře, dobře, tak máme další telefon. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer. Tady je Milan Sturnová a já bych se chtěl pana VK zeptat, zda by mohl okomentovat setkání pana Mikuláše Mináře s demoblokem, jo? Co tomu říká? Co tam asi mohli upíct? Nějakou podporu nebo něco? Jo? No, co se týče, dobře. Zdravíme do Turnova, budu poslouchat, děkuji.
Co se týče Mikuláše Mináře a Demobloku, no tak samozřejmě tak oni pracují pro ně, to je jejich souvislost, to znamená, že oni jsou velcí kamarádi. Všechno, co je špatně proti Andreji Babišovi, všechno, co mu uškodí, tak je de facto velice vítáno Demoblokem. A proč oni by vlastně spolu neměli spolupracovat? Oni usilují o to samé, o svržení Andreje Babiše. Takže to není žádné překvapení, mě nepřekvapuje. Oni jsou v naprosté symbioze, znamená symbioticky jsou úplně nastaveni na jedné vlnové délce. Takže takhle bych se na to díval a neviděl bych to jako něco překvapivého. Uvidíme, jak to bude zítra, jako pokud bude dobrý počasí, tak tam může být nějaká vysoká účast, samozřejmě. Ale pokud bude pršet, no, nevím teda, já jsem viděl jeden plakát, nevím, jestli to bylo z Photoshopu, ale tam to spíš jako vypadalo, že to je asi jako nějaký vtip, jako že budou platit 500 korun po skončení zájezdu. Jo, a to spíš byl asi nějaký podvrh, nějaký fake. To nepřipadá asi nějaký reálný, že jo, to bylo napsáno, že zajišťujeme autobusy, občerstvení zajištěno a po skončení demonstrace 500 korun. Jako, a to byla asi nějaká provokace. Tak ono stačí, když ty autobusy zajišťují zdarma, včetně občerstvení, a to je takzvané bezúplatné plnění. Takže v podstatě je to taky taková korupce trošku malinko, že jo? No, půjdeme dál na další. Máme další hovor, dobrý večer. Dobrý večer, já zdravím pana Véka, všechny vlastence ve studiu, a vy jste o vlasteneckých stranách a o vlastencích tam v počátku hovořil, pane Véka. Já jsem se vás chtěl zeptat, já už jsem vám to, myslím, a jí psal. Já mám tady takový problém, já jsem tady z Jihomoravského kraje a jsem 9 let na úřadu práce jako učitel, nenadese v celé republice pro mě, jak pro speciálního pedagoga práce, ale o tom nechci mluvit. Já chci mluvit o tom, že 6 let tady pozoru politiku a snažím se prostě vlastenecky myslet a jednat a chovat se. A pokud vzpomenu pana Hrnčíře, sběratele funkci, který mě nepřijal, asi cítil konkurenci, teď jsem otáhl kolem trikolory. Mám tady ten problém, že máme prý tady otevřeně mluvit o všem, ale když tady prostě krajský koordinátor zvolí místního koordinátora ředitele základní školy, který vyučuje, jezdí po Jihomoravském kraji a je lektorem inkluze a přednáší tohleto za peníze, tak vždycky se setkám s tím, že buď až budu jako příznivec trikolory pryč, jo, a dokonce krajský koordinátor mě nazval, že jsem kádrovák a já nevím, co ještě, jo, že on má pozitivní zprávy, já jsem žádný na Google nenašel, tak jsem mu napsal, ať mě pošle, těž o ně odepsal teda, že mě nepojí, že není povinné mě nic napsat. Já jsem se aj panu Klausu mladšímu odepsal, mě asistent, ten řekl, že se to nezhoduje s prvním pilířem o rodině proti inkluzi, a když jsem to chtěl více rozebrat, tak mě odkázal zase na krajského koordinátora, který samozřejmě tuhle inkluzi tady prosazuje. Tak děkuji za odpověď a jinak hovořil Luboš. Naschlánou. Zdravím vás na Jižní Moravu, VK. Já jsem o tom taky zaznamenal. Pavel Nezval, myslím, že jsem ti i nějaké materiály posílal, protože se u nás v redakci také setkávali několik příznivců trikolory na Jižní Moravě, kteří jsou rozčarovaní tímto stavem, že v podstatě jako šéf Blanenské buňky organizace byl jmenován Pavel Nezval, ředitel základní školy, který má jezdit po republice a vyučovat inkluzi, ale někteří zase tvrdí, že prý pouze se omezuje na nějaký právní výklad inkluze a že ji v podstatě nepropaguje, ale pouze ji vyučuje, takže to je takové lavírování, ano jo, slečená, neoblečená a tak dále, nebo oblečená, neoblečená, ale chytrá horákyně, jdi tam, přines to, nevím co. Máš o tom nějaké bližší informace? Tohle to je prostě proces, který probíhá při každé zakládání nové strany, která má nějaké ambice, kam se dostat. Jo. Vždycky se tam natlačí prostě nějací lidé, kteří mají nějakou historii a teď se snaží prostě jakoby se dostat do čela nějakých řídících procesů. Tohle to bylo zaregistrováno u SPD, kde to probíhalo a tak ještě jako probíhá. A probíhá to i v trikoloře. Probíhalo to ve Věcech veřejných kdysi svého času.
jsou to jakoby objektivní procesy, protože ty strany se staví z lidí a ty lidi už někde třeba v minulosti politicky byli angažovaní anebo aktivisticky angažovaní a potom se dostávají do politických stran a v některých případech to působí i nepatřičně, protože třeba já nevím, někdo jde do strany, která kritizuje inkluzi a ve skutečnosti ten člověk v minulosti zrovna do inkluze pracoval a dělal. Já si myslím, že to je profesionální střet. Jo? Jenže to si musí vyřešit, myslím si, sama strana asi vevnitř. A musí se členové té strany jako o to zajímat a upozorňovat na to. Jo, to je důležité. Trikolora je nová, teprve vzniká, vytváří si nějaké základy, ale tohle to bude probíhat, já myslím, i na více místech. To nebude otázka jenom jednoho konkrétního případu, ale teď záleží na tom vedení Trikolory, jak to zvládne. To znamená to předsednictvo, jestli bude schopné ty procesy moderovat, jestli ty lidi budou schopni prověřovat, kteří tam přichází, anebo to ponechávají volný průběh. Jo, to je, já do toho zase tak až hluboce nevidím, takže to je otázka. Je to zajímavé, protože pokud by kandidoval třeba do Trikolory muslim a někdo by upozornil na to, že je muslim, tak by ho označili za kádrováka, což je takové docela zvláštní přistupování nebo zvláštní přístup k lidem, kteří upozorní na tyto negativní procesy, které se snaží infiltrovat do strany. My samozřejmě nemůžeme potvrdit, já tady i přesné informace nemám, zda pan Pavel Nezval propaguje marketingové inkluzi, anebo pouze se omezuje na nějaké právní rámce a tak dále. Oni se to snaží zahrát do tohoto, řekněme, výkladu nebo této interpretace z pozice tedy Roberta Kociana z Jižní Moravy. Nevíme, zda je to pravda, ale i pokud by to byla pravda, tak je to přinejmenším docela zajímavý přístup k řešení té věci, označit toho, kdo na to upozorní, za kádrovák. A to je velmi nebezpečné, si myslím. No je samozřejmě, ale jak říkám, tohle to je spíš na tom konceptu založený, to znamená, jakým způsobem je tam zorganizováno přijímání nových lidí. To znamená příjem nových lidí, jestli je to koordinováno a řízeno z centrály, z vedení, anebo je to vykávána samospráva. To znamená, vy si to tam říjte dole a potom nám řekněte, jak jste dopadli. Jo? No. Uvidíme, uvidíme. Budeme to sledovat každopádně, kdo máte... Já jsem jako taky dostával nějaké poslané prostě reakce. Já do toho nechci vstupovat, protože to jsou jako poměrně už jako velké útoky, jako jo, že ty křiky jako mezi lidma. A když jako neznám souvislosti, tak jako ani není vlastně naším úkolem jako vstupovat do nově vznikající strany. Myslím si mediálně, jako abychom nějak jako řešili vnitřní problémy nějaké strany, do toho jako se nesmíme jako zavřet jako zpravodajské servery, to by bylo velmi nebezpečné. Takže tohle je třeba na to upozornit, to jednoznačně, a musí si to vlastně řešit ta strana vevnitř. Pokud ale vedení řekne nahoře, není to naše starost, má to na starosti koordinátor, který zakládá budku, no, tak to potom jako jak já říkám, pampu s námi a zlé pryč. No. Protože potom tomu bude dán volný průběh. A nikdo s tím nic neudělá. A to už na to musíme upozornit, takže kdo máte třeba i milí posluchači informace o tom, tak určitě nám pište prosím do redakce, protože je potřeba ty informace zavčasu monitorovat a hlídat, právě protože politici se musí hlídat i už od začátku, protože abychom se nedočkali toho, že Trikolora bude jakousi light demo verzí ODS, takovou jaksi lehce neoliberální z pozice reformy Evropské unie, nikoli vystupování z ní a tak dále. Prostě pořád tady máme ten týž scénář, který se opakuje. Dáme prostor dalšímu posluchači, Martine, máme. Ano, ano, už ho zapínám. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, Lenka, já jsem měla dotaz na pana VK. Zdravím vás pochopitelně všechny. Chtěla jsem se zeptat, v květnu, v červnu byly plný média kauzy dotací, která ti udali Českou republiku, konkrétně teda premiéra speciálně, že jsou nějaké podvody v čerpání dotací. On se k tomu potom měl Babiš vyjádřit a čekalo se na podzim, na zprávu z Evropské unie, jestli bude muset vracet nějaký šílený peníze nebo ne.
a jste už něco vypotili v tom Bruselu, jestli nevíte, nebo prostě vůbec se o tom najednou nemluví. Asi se to už nehodí, jo, teda, to je mi jasný, ale jako jestli teda už něco je nějaká zpráva, jak to dopadlo, protože furt se o tom mluvilo a teď vůbec. A ještě mám takový dotaz v Chile. Jsou ty obrovský protesty ze sociálních důvodů. Je tam už několik těch lidí a je to tam prý jako nějaký velký, podobně jako v té Bolívii. Tak asi to teda je z jiných důvodů, ale jestli o tom pan VK něco nevíte, všechno děkuju. Dobře, děkujeme. Tak VK, můžeš, povídej. No tak já jsem z toho moc neslyšel. To bylo přemodulovaný strašně moc. A... Já jsem doufal, že jo, protože já taky ne. Tak Martine, můžeš nějak přeinterpretovat? Jak prý dopadl premiér Babiš nebo jeho kauza, která byla udána Piráty v Bruselu? Aha. Jestli o tom máme nějaké zprávy? To nevím, to jsem nesledoval. To nemám informace, to opravdu teď nevím. No a další, ta první otázka? Tady to byla první otázka, teď nevím, proč se... Ohledně sociálního úřadu, že někde byly nějaké fronty, podobně jako v Bolívii. A... Opět Bolívie, cože se to tam děje. Martin, ono je to hrozně špatně slyšet na ten Skype, ono přijde do éteru, je to dobré, ale budeme muset něco udělat s tím Skypem pro příště, teď už to nestihneme, teď to dojedeme do té desátý, ale... Něco je potřeba s tím udělat, protože to je hrozně přemodulovaný na ten Skype tady u nás. No, do éteru to jde asi dobře. Vezmeme dalšího posluchače. Jo, máme ho tam. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Haló? Dobrý večer. Ano, ano. Dobrý večer. Dobrý den, tady Jiří. Já bych chtěl prosím vás zeptat pana VK, proč prostě nějak nemluví, nebo teda jaký má názor ohledně programu Talpiot, co se jedná o tom, že Izrael dneska vlastní veškeré kódování na Microsoft, Intel, na veškeré vlastně ty součástky do počítačů, takže ještě tak zhrnu jako laicky, že veškeré Windowsy, dneska používá Windowsy, jako ty mi řekl každý, nejenom vojenský, nejenom prostě jako Pentagon, ale prostě banky, nemocnice, všechny tyto instituce, veškerý vlastně tady ta energie, že má s tím, no a vlastně teďka teoreticky může vlastně z Izraela jako vytnou veškerou energii, veškerý ten power grid, jak říká anglicky, veškeré tyhle. Jaký to má názor prostě jako věka, protože on je to takové dost takové citlivé téma, jo, ten Talpiot program, jo, to je to, že prostě díky tady těm to napojení Izraela na Spojené státy přes veškerý ten APEC, Benai Bridge a tak dále, prostě tady, prostě, že to kradení těch technologií prostě je ohromné. A tady vlastně v Izraeli tam pracují ti bývalí sovětští ruští inženýři, ajťáci prostě na tom pracují a ty informace se předávají potom do Ruska Putinovi a prodávají se do Číny. Jaký na to prostě on má názor na tady ten Talpiot program? Jestli by se k tomu mohl vyjádřit, protože je to takhle celkem zásadní, si myslím, prostě, aby lidé viděli. Dobře, děkujeme Jiří za dotaz. Ohledně tady tohoto. Taky děkuji moc za zavolání. A přeji příjemný večer všem. Děkuji. Taky, mějte se taky hezky. Díky. Tak, VK. No já děkuji za dotaz, ale IT to by byl spíš dotaz na administrátora našeho, jo. To, já do toho moc na to nedělám až tak úplně hluboko, takže bohužel mě to tohleto jako moc neříká, jo, tyhle ty věci a tyhle ty zkratky, takže se omlouvám, ale bohužel nemůžu pomoct. Tak on posluchač myslel v rámci propojení technologií, v rámci Microsoft, Windows, vojenské technologie, že v podstatě je určité propojení mezi Izraelem a Spojenými státy, kdy Izrael ovládá tyto kódy, řekněme vlastní ty kódy v rámci přístupu do těchto systémů a tak dál, že tam spíš bychom mohli hledat ten základ, co se posluchač ptal, asi bych to tak já pochopil. Já vím, ale to je technologická vrstva, která plně podléhá politické vrstvě. Jo, to znamená, jestliže jsou Spojené státy ovládány s Izraelem, zejména skrze současného amerického prezidenta, tak ta technologická vrstva už ani nehraje roli. To je automatik. Jo. Podívejte se jako jo, na současné procesy, to kauza Huawei je, myslím si, jako typickým příkladem. Donald Trump zavalil, protože vadilo, že Huawei prostě vyrábí nejlevnější 5G technologie, 5G sítě. No a
kdo dodává evropským firmám například Nokia a kdo dodává Cisco jednotlivé vlastně jako infrastrukturní body. No jsou tam i izraelské firmy, třeba Raytheon, no, dodává, takže by to vadilo izraelským firmám. To co udělal Donald Trump? No, uvalil pen na technologie na Huawei. No, postihuje to i telefony Huawei a další a další. To znamená, to politické řízení je to hlavní a potom to technologická linie a různá šifrování dole a na technologických úrovních, jako jsou čipy, to už je potom automatik. Když ovládáte nahoře politické procesy, tak technologie už se potom jenom veze pod tím. No? To je technologická rovina řízení a technologická rovina řízení je ta nejnižší. Jo, to není tak důležitá. To je politická rovina. Jo, to znamená virtuální ovládající ruce té politické roviny, řekněme, nebo té ruky politické, která řídí ty virtuální ruce v podobě těch systémů a tak dále, elektroniky, infrastruktury a tak dále. Asi tak bychom to mohli shrnout. Máme dalšího posluchače? Ano, ano. Tak, teď můžete. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je David Altman. Zdravím vás ve studiu i posluchače. Já bych na vás takový dvě věci. Jednou bych teda chtěl poděkovat za dnešní výživné informace a ta druhá, potřeboval bych půjčit 10 miliard na nákup takové jedné speciální věci. Poradil byste mi, mohl byste mi nějak poradit případně nějakým tím způsobem. No, potřeboval bych 10 miliard na nákup radiofrekvencí. Tak Martine, opět děkujeme vám za dotaz, mějte se hezky. Martine, tebe poprosím, abys nám to přeložil, protože to bylo opět tak přemodulovaný, že jsme tomu nerozuměli. Chlapci, tak nevím, pardon, co... Pardon, tam to zopakoval klidně. No, oni to neslyšej, prej. Údajně to neslyšej, nebo špatně to slyšej. Jak byla ta první část? No, první část byla, že jsi rád poděkoval za dnešní výživné informace. A druhá 10 miliard. Potřeboval bych 10 miliard na nákup radiofrekvencí. Dobře, dobře. Jdu to předat. Takže první byla pochvala a poděkování za dnešní pořad a druhá část byla ohledně toho, že by pán potřeboval půjčit 10 miliard na nákup radiofrekvencí, zda VK nebo Vítek neví, kde je. Pán má sehnat. No, já vím jenom o 9, ale 10 už je moc. Jako, nevím, jestli VK víš třeba. Ne, to bych musel zvednout telefon, zavolat Vovkovi a nevím, to tam asi obsazený telefon. Asi by to nešlo. Možná do Izraele třeba učili, no, ale asi s tak 20-30% úrokem možná. No, půjdeme na další telefon a stihl se nám dovolat někde další, Martine. Já už se vytáčí, tak jdeme na něj hned. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady František z Liberce. Tak můžete, Františku. Zdravíme do Podještědí, zdravíme, povídejte. Já si vypnu tady ten můj telefon, rádio, pardon. Já jsem se chtěl zeptat, jak jsem volil na posledních volbách, tak tam byl ten Miroslav Sládek, že ho v Ústě nad Labem a pošel nějak pěšky někam do Brna až, ale pak si nějak po něm slehla zem a není po něm vidu ani slechu, že jo. To je jedna věc a ještě druhá otázka by byla, že tady se bavíme, že o tom o 5G, ale tady nám už chodí jako SMSky, že už tady si jako v bydlišti můžeme zřídit z O2, že jo, 5G, no a přitom nedávno se to teprve schvalovalo, jako je to možný, že takhle brzo už to tady je. Já děkuju a nasledanou, už to budu poslouchat. Děkujeme, VK, já se ti zeptám, jestli jsi rozuměl něco ohledně 5G, myslím, že tam zaznělo, ale my se omlouváme, my tady máme opravdu stížené podmínky poslechu. Já se omlouvám, já jsem se snažil to jako dešifrovat, ale prd, úplně. Já taky. Já se omlouvám, vrou, fakt jsem neslyšel, to je tak přemodulovaný, něco neskutečného.
Martine, můžeš to nějak ve zkratce telegraficky přeinterpretovat? Želbohu, druhý bylo něco outu ohledně toho, že jakoby přináší pro uživatele podporu sítí 5G, že by vám to udělali asi z mobilu. Ale v první část dotazu jsem tady zkoušel, jak to slyším na druhém počítači, jak slyším pana volajícího, takže fakt nevím, proč k vám to jde špatně. Jasně, Skype, to nevadí. VK, dovedeš aspoň částečně odpověď na tu 5G? No tak 5G, tak O2, zkrátka lidi to chtějí, budou to mít. Jo, takhle to řeknu. A když to nechtějí, tak jim operátor řekne, že by to měli chtít a lidi to budou chtít, protože jim to operátor řekne, že je to lepší, že je to výhodnější, je to rychlejší. Ve druhé fázi to bude tak, že to bude lacinější, lépe nasaditelné a ve třetí fázi to bude tak, že to bude jediná volba. Zruší všechny ostatní, starší frekvence, zůstane jenom jedna, 5G. Hotovo, vymalován, 20. Objektivní proces globalizace. Zavádění 5G komunikačních sítí. Věci, které budou zasíťované, takzvaný internet věcí. To znamená, to je součást koncepčního řízení. Jsme o tom jednou dokonce hovořili. To znamená, máte ledničku, bude zapojená do internetu věcí skrze 5G. Máte nějakou diagnózu, máte u doktora, je to propojené s vaší zdravotní kartou. Lednička vám řekne, co si máte vzít, co si máte dát. Stejně tak propojení s platební kartou nedovolí vám, abyste si koupili potravinu, která je v kontraindikaci vůči vaší zdravotní kartě a problému, se kterým se léčí. To znamená, že si nekoupíte vůbec nic, kromě toho, co vám dovolí doktor. Jo, to znamená, to zasíťování těch věcí, abyste pochopili, v čem to spočívá, je v tom, že věci denního použití, které dneska normálně používáte, budou napojené na internet a díky tomu bude možné je nadálku znefunkčnit za nějakých okolností. Pokud je to žádoucí, nebo dokonce pokud je to nežádoucí, pokud vás chtí třeba zablokovat něčem. V pohybu, v rozhodování, v používání, využívání, v konzumaci. Něčeho. To je ten problém. To znamená ten internet věc. A aby fungoval internet věci, k tomu potřebuje velice rychlou síť. A to je právě to 5G. Proto je okolo toho takové halo, proto ten pen na Huawei, protože je vlastně lídrem v této technologii, to znamená hraje se o kontrolu civilizace. Kdo bude kontrolovat tu síť, bude kontrolovat civilizace. Že takhle jednoduše bychom to mohli shrnout a dáme prostor dalšímu volajícímu. Doufám, že budeme už rozumět lépe. Nevím, zkouším všechno možné. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, Pavel. Mám na vás dotaz. Vzhledem k tomu, co se děje a kolik máme jako možností zeptat, na jak dlouho máme potraviny pro Českou republiku, pro lidi jako takový a pro zase policisty, hasiči a tak dále. Mm-hmm. Jak dlouho můžeme vydržet jako prostě hmotnou nouzi nějakou. Děkuji. Dobře. Děkujeme. Zeptáme se, zda pánové slyšeli. Já jsem vyrozuměl, na jak dlouho může jako Česká republika s obyvateli vydržet s potravinami, pokud... Tak. No, ale nevím, zda ze zahraničí, protože něco si ještě zatím pěstujeme sami, něco dovážíme, tak nevím, jak to bylo myšleno tady. Já jsem to slyšel, no, jako tak jsem to odkódoval, no, jak vydržíme dlouho. To je jako otázka. Ve chvíli, kdy národ prostě dováží veškeré potraviny nebo většinu potravin, no tak vydrží jenom tak dlouho, jak jsou skladové zásoby v supermarketu. Zhruba na 3 dny. No, tím je to dané. 3 dny je skladová zásoba českých supermarketů. To je informace z vnitra. Jo, vnitra. Vede tyhle informace. No. Tak. 3 dny na jakoby ze zahraničí, co se sem dováží a 8 bychom možná z něčeho ještě, co je tady uskladněno u nás, ale ze zahraničí po 3 dnech nic nepřijde.
A to samozřejmě lidé vezmou supermarkety, hypermarkety útokem, to znamená ty tři dny jsou v rámci standardního provozu. Ano, s tím se počítá, že když nastane krize, tak lidi zaplaví supermarkety a za tři dny jsou vyprodány veškeré skladové zásoby. Jo, nejenom regálové zásoby, ale i skladové zásoby. Během tří, znamená horizont 270 hodin. Mm-hmm. Dobře, hele, mám rabování, další. Rabování a tak dál. Tak, jdem to zkusit. Další hovor, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, já jsem tady opět David Altman, já jsem totiž pozapomněl k té půjčce těch 10 miliard říct, na co to chci. Já chci koupit... Martine, poslouchej, prosím, zase my nerozumíme. Já chci ty radiofrekvence koupit... Já ty radiofrekvence chci koupit proto, abych je mohl dát všem lidem v téhle zemi. Aby byla zajištěna svoboda slova. Mhm. Dobře. To je ta hlavní motivace té půjčky k té 10. A klidně dáme 40%, jestli teda fanověka jako má chuť na tom si trošku režnout. Fajn, dobře, dobře. Tak, pan díky. Pan Altman říkal, že volá ještě jednou ohledně těch 10 miliard s tím, že by ty frekvence chtěl koupit, že to zapomněl říct, nebo možná jsem to zapomněl já, že by chtěl dát prostor k šíření svobodných informací, takže by nakoupil ty radiofrekvence, no, aby jasně, to šlo jasně, volně ven. Jasně. I got it. OK. No, o co jde? Zase, nepochopení. Jak to funguje? Ty peníze jsou jenom jedna část systému. Vy ty frekvence pustíte, tedy vy je nakoupíte, dostanete licenci, která vám za ty peníze tu licenci poskytne. Vy si ji nekoupíte, pouze vám poskytne za ty obrovské peníze na nějakou dobu, většinou na 10 nebo na 15 let. A je to podléhá to telekomunikačnímu zákonu na frekvence. Jakmile tam pustíte něco, co je proti režimu, začne správní řízení a frekvenci vám vezmou. Jediná cesta by byla, a to teď realizuje Elon Musk, vytvoření satelitní globální sítě. To znamená ze satelit, kde není dosah jednotlivých vlád. To znamená, to by musela být satelitní. Ne terestrická, jo, radiová frekvence. Jenže k tomu, abyste mohli mít vlastní síť, potřebujete vlastní společnost, která vyrábí rakety. No a proto Elon Musk založil společnost SpaceX. No, takže aby obešel americkou vládu, oni to ještě nejí samozřejmě, ale aby měl vlastní systém vlastně komunikační celoglobální, který by byl, který nebude závislý na amerických úřadech, na žádný jiný úřadek, vůbec na žádný. Jo? Že koupíte frekvence, vám nic neřeší, protože stát uslyší jedno jediné vysílání, které proti někomu jde a hned začne řízení o odebrání frekvence. Zaplatil jste 10 miliard, seberou vám to. Konec, šluz. Jako goj nemáte nárok. Jo, nemáte nárok. To znamená, když žerete na vymezeném hřišti, které je vymezeno tak, abyste vždycky prohráli, tak tam nemůžete určovat vlastní pravidla na hřišti. Kdo určuje pravidla na hřišti? Jo? Jsou to hráči, jednotliví hráči? Ne. Ty se musí říct pravidlama. Kdo tam je? Arbitr, nějaký rozhodčí? No ten se zase řídí svými pravidly, které jsou dané, kde prostě v seznamu pravidel rozhodčí, takže ten se také řídí pravidly, ale o té hře rozhodují ti, kteří ty zápasy financují. To znamená, takhle funguje i normálně i politika, to znamená i co se týče vlastně frekvencí, tak když máte vlastní satelity, nikdo vás blokovat nemůže. Maximálně já nevím, vám můžou závidět, ale to je tak asi tak všechno. Proto Elon Musk přesně dělá ty kroky, které dělá, to znamená, chce být takzvaně independent, chce být nezávislý. Problém je v tom, že on není independent, protože peníze, které používá, nejsou tedy nezávislé. No to už vůbec nás daleka. A to bylo na jinou diskuzi, na to nemáte čas. Takže pustíme dalšího volejícího, pokud máme. Máme, tak uvidíme, jak bude slyšet Čestmír, halo. Tak jsem tady. Tak já bych kolem těch 5G doporučil, aby si všichni vzali, a je to sbírka zákonů 423/2017, která byla převzata ze světa.
u 5G musíme rozlišovat dvě věci. Šíře pásma, což je ta rychlost, a kmitočty. Dobře, počkej, Česmíre, nějaký dotaz, to je zase přednáška na 5G, ne, a to jsme si slibovali, že uděláme. Všichni, poslouchej, všichni normálně, rozumíš, se toho bojej. Teď se budou vypínat vysílače pátého normálně pásma, a když vemeš, tak to stejný se vysílá už na čtvrtým pásmu. Jo? Takže šíře pásma a 5G je v pořádku, protože televizní vysílače vysílají nepřetržitě výkon a tady to dostanou telekomunikace, který ten plný výkon nikdy nebudou mít, protože se nikdo nepřipojí okamžitě na všechny buňky. A to, co se myslí tím, co by ohrozilo se, tak to je na 5G vysílaná na 22 giga až 64 giga. A to je něco podobného, že to budou jenom malé vysílače, jako když by si třeba na šachtě udělali svůj domácí telefon. To znamená, tam bude to jenom omezený, třeba já nevím, že ten telefon, nebo ta, jo, to 5G a telefon bude třeba rozmezí od 9 normálně, jak se řekne, metrů až po 200 metrů. Takže to neohrozí další lidi, protože to budou takové, jo, vysílače, které budou po těch svých kmitočtech a jako když by si měl telefonní ústřednu, která neohrozí vlastně teď telefony. To je takhle všechno a zdravím teda tebe, Vít Martina, zdravím i teda Václava Kučeru a Vítka tak. Takže to je to, že to se teď nahrazují ty telekomunikace dobře. A tohle, jo, takže to nehrozí to, co se tam povídá od 5G, to hrozí jedině tam, rozumíš, kdyby to někdo zneužil, takže vyhláška, sbírka zákonu 423/2017, tam si to všechno přečtěte, je to celosvětová, no to víte, když Amerika bude, jo, přidávat výkon, nebo Francouzi, dobře, demonstrantům to udělají, dobrý, ano, čus, ano. Ahoj. Víme, co jsou zbraně proti demonstrantům, dobrý, díky. Ano, čau. Tak fajn. PK, to by bylo celkem dobře rozumět. Ha, VK vypadalo zřejmě. Teď ho neslyším, VK, tak nevím. No, já jsem se snažil prostě to nějak jako remodulovat a já jsem neslyšel vůbec nic. Nezvláštní, no, že Česmídovi já jsem alespoň trochu rozuměl a to bylo celkem i lépe rozumět než těm ostatním volajícím, ale bohužel si nerozuměl. Bylo to v rámci určitého pojednání o 5G, ale nevím, mě tady ještě volal další telefon, takže já jsem to neměl. Milí posluchači, prosím, volejte na studio Kadání, nikoli mě, protože já telefony nezvedám, teda i Martin. Tak. Ale bohužel mě jsme tady neslyšeli, Martine, pokud bys tam zase mohl reinterpretovat, co... Český ty jsi slyšel, neslyšel VK. Bylo to ohledně problematiky 5G s tím, že nemá jít o žádného bubáka, jenomže my jsme tady nerozbírali to. Já bych doporučil zkrátka přednášku teď i středeční Petra Staněka ve Štětí ohledně všeho, ať se na to lidé kouknou, dámy a pánové, byl tam, mohli jste tam přijet, zval jsem vás tam. Tak další hovor. Jde vždy o to, jestli ti mocní, kteří to tady přivádějí, jestli toho zneužijí a ptejte se, jestli dělají něco pro vás. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady ještě František od Liberce, jestli mě slyšíte dobře. Tak ještě jsem se chtěl vrátit ještě k mý první otázce. Já jsem se tam ptal, že jsem volil toho Miroslava Sládka, ale on nějak zmizel ze světa, asi víte o něm něco někdo, nevím. Jo, Miroslav Sládek a bývalý předseda republikánské strany. Dobře. Dobře, zeptáme se pánů. Tak, Vítku, VK, slyšeli jste něco? Zdá, máte... Já vím, ale co s ním? Co kolem něj, co kolem Miroslava Co s ním? Že on vždycky vysílal nějaký ty svoje, jako, že souhlasí s tím, aby se vystoupilo z NATO, že aby jsme vystoupili z Evropské unie, že jo, ale prostě ten člověk ani slechu, jestli o něco nevíte o té straně. Vůbec. Jo, tak jo, že tady to, no nevím, bohužel nevím. Jako jo, já vím, že byl nějaký pořád nedávno s ním, a nevím, jestli to byla repríza, jsem viděl na internetu, to bylo, už fakt nevím, ale no tak on byl tenkrát přece odstavený, oni ho odstavili, to bylo po těch volbách 96, myslím, 96. A tam potom byla ta kauza při volbě prezidenta, jak oni ho zatkli
a díky tomu, že on tam nebyl, tak prošel prezident a byl zvolen Václav Havel na druhé nebo na to poslední volební období. To si možná vzpomínáte. Jo, ano, tak, jak paní Veškrnová začala pískat. Ano, ano, začala jako ty cikánky, jak prostě vždycky hrozí tou pěstí a Mornava tady začnou pískat prostě na prsty, tak přesně prostě tam ona začala pískat, no tady to. No to, no to, no to, to byl ten skandál, no tady to. A oni potom se ho zbavili tím způsobem vlastně, že ho jako zatkli, i když on měl poslaneckou imunitu, dámy a pán. To bylo proti zákonu. Jenže, chápete, platí jenom pro někoho, někdy. Takže ho odvedli, no a díky tomu se snížilo kvórum a díky tomu, že on odešel, tak byl zvolen Václav. To bylo tomu nějaké to třetí volební kolo, čtvrtým kole, teď se fakt nepamatuju, protože to ještě volila společná schůze obou sněmoven, senátu a poslanecký sněmovny, a tam jako oni se nemohli dohodnout a potom díky tomu vlastně, že on tam nebyl sládek, tak prošla volba Václav Havel. No takhle si to hoši ušatý udělali. Ušatý a nosatý. No takže co na to říct? No. Já jenom doporučím síť VK a tam pan Miroslav Sládek, já ho sleduji, ty jeho příspěvky, takže možná zmizel z Facebooku a nebo z nějakých parlamentních listů, ale určitě je k dohledání. No jistě, určitě jo, určitě jo. Tak, mějte se hezky, zdravíme do Liberce. Nikdo vlastně do Liberce, omluvám se. Tak, stihneme ještě jednoho posluchače, anebo budeme končit. Máme minutu před 10. hodinou. Záleží na vás, Soně, když tak nachystaná. Ale já se přiznám, že mám vždycky obavy a hrůzu, nikoli z dotazu, ale z té modulace, jak to bude slyšet. Takže už je 10 hodin, já bych to opravdu ukončil. Přijměte prosím všichni omluvu, my jsme opravdu tady měli stížené podmínky v rámci přemodulovanosti distorze, zkreslení zvuku. Příště už to snad bude lepší z naší strany. Doufejme, že do rádia to bylo aspoň slyšet dobře. Prý ano, co víme od kolegů. Ale už bychom tady končili, tak já se rozloučím. Martine, moc děkuju za vysílání VK, tobě za informace, za pořad vám, milí posluchači, za to, že nás sdílíte, že se o nás zmiňujete vašim přátelům a že nás také sdílíte i na sociálních sítě nebo e-maily. No a budeme se těšit příští pátek o 19 hodin, po 19. hodině na další porce informací a událostí, které se odehrají koncem tohoto a příští, celý příští týden do pátku. Takže mějte se hezky a VK, vracím ti ještě slovo nakonec. Já se k tomu přání připojím, krásnou dobrou noc vám přeji, nebo jestli ještě nejdete spát, tak až potom uslyšíme se zase v pátek, příští týden, no doufejme, že zase tak nějak dříve po 19. hodině, no a opět probereme aktuální témata, budu se na vás těšit a do té doby, jak říkám, krásnou dobrou noc. Tak, dámy a pánové, loučíme se, mějte se krásně, Soňa už je nachystaná, takže další pořad, já teď ani nevím z levy jaký, takže to zkusím dohledat, loučíme se, mějte se krásně, naslyšenou a samozřejmě případně někdy naviděnou. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.